Krásný den, vážení posluchači, vážení přátelé, zdraví vás studio Kladno, dnes máme 20. února 2019 a vy budete moct poslouchat přímý přenos studia Beta a studia Kladno ze Štětí, kde budou tito hosté, například pan Foldina, pan Jiří Kobza, pan Kohlíček, ale také mimořádně pan Lubomír Volný z SPD. Moderovat tento pořad bude Vladimír Kapal a naše kolegyně, moje máma Soňa Zikmundová, takže my čekáme nyní na spojení a na takové uvítání do toho živého přenosu, takže držte vlnu se Svobodným rádiem a od mikrofonu vás vítá a zdraví Martin Dukát. Slyšíme se výborně a my už jsme teďka ve vysílání, takže máme tady naše posluchače nachystané. Jak vypadá situace? Tak situace vypadá dobře, ale úplně na začátek našeho vysílání vás všechny chci pozvat na besedu do Štětí, kde bude beseda nejen o Evropské unii. Samozřejmě, že tady vedle mě sedí také Vladimír Kapal, vás pozdraví. Vážení přátelé, já vás zdravím ze Štětí, z pořadu diskuzního, který bude uvádět náš tradiční host, pan Josef Skála. A ve druhé části pořadu budou odpovídat poslanci, kteří tady sedí, na vaše otázky po SMS-kách. Takže jestli budete chtít, můžete už v začátku posílat své dotazy na jednotlivé poslance na telefon, známý telefon studia Beta 731 727 756. Takže SMSky posílat na známý číslo studia Beta. Ve druhé části ho ty otázky budu učit těm postům. Takže to je ode mě všechno. Tak a já tady mám ještě několik informací. Beseda, jak jsem řekla, bude nejenom o Evropské unii. Témata, která jsou velice horká, budou nerostné bohatství, budou se týkat litia a vody a samozřejmě také smlouvy ohledně Francie a Německa. Hosty dnešního pořadu budou pan Žoch za ANO, pan Kohlíček, pan Lubomír Volný a pan Foldina. Prosím vás pěkně, protože začátek se nám zřejmě trošičku posouvá, tak ještě taková informace, že ze začátku pořadu zaspívá pro vás Lucie Hanšová, což je místní zpěvačka. Takže touto skladbou, kterou zaspívá, začne přenos přímo tady ze sálu. A ještě vám dám Vladimíra. Já bych jenom upřesnil dnešní hosty. Dnešním diskutujícím bude Jaroslav Kohlíček z KSČM, stávající europoslanec, Jaroslav Foldina z ČSSD, poslanec sněmovny, Lubomír Volný z SPD, poslanec sněmovny a Jaroslav Bžoch, je to místopředseda zahraničního výboru, je to poslanec sněmovny z hnutí ANO. Takže to bylo upřesnění těch dnešních hostů. A předávám znovu mikrofon Soně. Vladimír Skála, pořád bude pomáhat pan Josef Skála. Krásný příjemný dobrý večer, vážení přátelé. Vážení přátelé, začínáme přenos. Vám všem, kteří jste dorazili na naši další, tentokrát velikou besedu, velikou debatu, nejen o Evropské unii a nejen o České republice. Jsem rád, že jste přišli v takovém hojném počtu. A než začneme tou vážnou částí, dovolím si vám představit slečnu Luci Hanšlovou, která zahájí svojí písničkou tenhle večer. Tak krásné dobré odpoledne. Já jsem vám sem přišla zaspívat a budu zpívat písničku Já povím to líp, tak doufám, že se vám moje vystoupení bude líbit.
Štětský talent. Tak, vážení přátelé, a nyní mi dovolte, abych předal slovo moderátorovi dnešní akce, Josef Skála. Hezký podvečer či večer, jak přítomným v tomto důstojně zaplněném sále, tak posluchačům Svobodného rádia, jehož štáb je zde mezi námi. A pokud jsem správně vnímal přípravy dnešního setkání, jsme přenášeni také na Nové republice, je to tak. A jinde na internetu. Tento sál jednou za 6, maximálně 8 týdnů bývá hostitelem pozoruhodných setkání. Já jsem hrdý na to, že jsem tu mockrát byl také. A dneska si vyzkouším jinou pozici než obvykle. Nebudu panelistou jako pánové zde vedle mě, ale budu si hrát na moderátora. Slibuji vám, že nebudu kopírovat tu dámu z DVTD, co začínala u tyče. Nebudu ani kopírovat, řekněme, fyzicky na to nemám správně. Nebudu kopírovat ani Václava Moravce, ani Jakuba Železného, nikoho na ten způsob. Mám trošku jiný jaksi pohled na to, jak by se taková práce mohla a měla dělat. Dovolte mi, jich přivítal tři národní zákonodárce a jednoho evropského. Začnu takhle po pořadě. Jaroslava Foldinu, poslance poslanecké sněmovny parlamentu České republiky za sociální demokracii, pana Jaroslava Bžocha v téže pozici za hnutí ANO, Jaromíra Kohlíčka, europoslance za KSČM a pana Lubomíra Volného, který je poslancem v poslanecké sněmovně České republiky za SPD. Téma máme doširoka, uvidíme, jak časově to všechno vyjde. Máme se bavit o Evropské unii a nejen o ní. A já možná vás, gentlemani, vyzvu, že bychom ten brainstorming zahájili provokativní otázkou. Přežije Evropská unie a pokud ano, na čem to závisí nejvíc? Začneme možná od Jaroslava. Tak já si myslím, že... Pardon, je to zapnutý. Tak, ne, že papírky nepotřebuju. Tak já, no někdo to bez papírku nedá. To. Ale já to dám. Já si myslím, že ta Evropská unie přežije. Ona má své opodstatnění. Nicméně domnívám se, že přežije jedině tehdy, pokud proběhne její reforma. Aby se vrátila k tomu původnímu, protože to, co dneska jsme svědky, tak já si myslím, že vyvolalo právě tu velkou vlnu takového národního obrození v mnoha zemích. Myslím tím jenom nadneseně ten pojem národní obrození, protože ty kompetence národních států, národních parlamentů cítí, že ta Evropská unie jim svým způsobem od doby Lisabonské smlouvy, a to je ten zlomový okamžik právě, tak od doby z Lisabonské smlouvy, tak se začala chovat naprosto jinak. A chová se jaksi trošku, tyjo, teď hledám to správné slovo a nechci ho použít, to původní, no, neomarxisticky. To mě tak napadlo, protože oni si myslí, že všechno vědí dopředu, a budou těm ostatním říkat, jak mají žít, co je pro ty lidi dobré, co je pro ně špatné, a vy už o tom nesmíte nějak moc diskutovat. Myslím si, že jsme udělali velkou chybu, když jsme podepisovali tu Lisabonskou smlouvu. Teď vidím, že Václav Klaus, který tehdy měl velké výhrady k tomu, to bylo opodstatněné. A druhá věc, samozřejmě při přístupových smlouvách, když jsme je podepisovali, tak jsme byli velmi naivní. Velmi naivní. Všichni, kdo ví, o co tady běží, ať je to zemědělství, ať je to potravinářská politika, strojírenství a samozřejmě třeba ta legislativa národních států, tak prostě byli jsme naivní. To nebyl asi záměr těch politiků. Já bych jim to nechtěl přičítat. Byli jsme naivní a dneska už nemáme ani jeden cukrovar v zásadě, protože jsme naivně podepsali kvóty. A ono v té Evropě, co se podepíše, to se drží. A my jsme zvyklí to furt upravovat, že jo, v tom parlamentu něco přijmeme na začátku a na konci to 60krát upravíme. Tak ta Evropa takhle nefunguje. Tady jsme udělali my chybu. Nikoli ta Evropa. Ta věděla, co chce po nás a co chtěla. Takže já si myslím, přežije Evropa v případě, že se bude reformovat. K té reformě určitě dojde. Protože myslím si, ty květnové volby do Evropského parlamentu trošičku zatřesou s těma škatulata, hýbejte se, i když to jsou volení reprezentanti. Nejhorší v té Evropské unii je ta moc těch komisařů, kteří nejsou nikým volení, jsou nominovaní státy některými úředníkama. To jsou úředníci, to jsou vrcholní office té Evropské unie. A tady si myslím, že ten problém je, čili
Měli bychom se vrátit před Lisabonskou smlouvu a k původní plánu, původnímu, co Evropa měla. A samozřejmě je naším národním zájmem, abychom v té Evropě byli. Děkuji. Jestli můžu, nebudu dělat Václava Moravce, ale Jaroslave, když mezi námi marxisty a neomarxisty je zhruba takový rozdíl jako mezi matkou Terezou a majitelkou veřejného domu. Poprosím pana kolegu Žocha. Já si stejně jako Jarda Foldena myslím, že Evropská unie přežije. A samozřejmě jsou potřeba reformy, protože ten svět kolem nás se vyvíjí. Když vememe začátky Evropské unie, proč vlastně vznikala, tak to bylo z těch důvodů, aby byl prostě v Evropě zachován mír a bylo velmi důležité, aby se Německo nějakým způsobem srovnalo s zbytkem Evropy a aby jsme mu dali prostě šanci a udrželi jsme ten mír na naší půdě Evropské unie. Samozřejmě Lisabonská smlouva je druhá věc. Určitě pokud chceme mít takhle velké společenství, tak to musí mít nějaké pravidla. Otázkou je, jak se to vyvine samozřejmě po dalších evropských volbách. Protože jak jsem říkal na začátku, svět kolem nás se mění, Evropská unie se mění, mění se ostatní státy, mění se velmoci jako je Čína, Rusko, Amerika a na to musíme samozřejmě reagovat i jako Evropská unie. Co bych já samozřejmě viděl nerad, pokud by se v Evropské unii rozšiřovalo nějaké pravidlo hlasování kvalifikovanou většinou místo té jednotné, protože i dneska už jsou ty vlastně snahy o to zjednotit například daně, což by byla podle mě cesta do pekla. A ta Evropská unie přežije, pokud se budeme navzájem poslouchat, pokud ty státy budou mít stejné pravomoci a pokud samozřejmě to nebude stát na pouze velkých státech, jako je právě Německo a Francie. Ale myslím si, že naše místo v té Evropské unii je a věřím tomu, že pokud těmi reformami projdeme, tak ta Evropa jako celé bude na dobré cestě, protože i když to vemu z obchodního hlediska, tak samozřejmě nám se lépe vyjednává se všemi okolními státy jako v rámci Evropské unie, co samozřejmě pořád chybí, ty věci, které jsme od začátku viděli jako pozitiva, jako vnitřní trh a všechny ty ostatní věci, tak to je potřeba dotáhnout. Ale to je to stejné, jako říkal Jarda Foldina, že musíme prostě udělat nějaké reformy. Děkuji. Slovo má Jakub Sklář mezi europoslanci a Jaromír Kohlíček. Když se podíváme historicky na to, co bylo myslovců, tak tady vždycky bylo nějaké soustátí, vždycky tady bylo několik států, které spolupracovaly. Jak byly sjednoceny, to je druhá věc. Ale ten střed Evropy za Přemyslovců, za Lucemburku, za našich dalších dynastií a zejména potom za Habsburku, tak vždycky byl nějak jednotný. A bylo to několik států, které byly pohromadě, pak se to rozšířilo za napoleonských válek, ne zrovna ideální formou, no a v současné době se to zase nějak dává dohromady. Otázka je, jak došlo k tomu, že se to celé utrhlo z nějakých rozumných mezí. A ono to nebylo až Lisabonskou smlouvou, protože před Lisabonskou smlouvou byl návrh ústavní smlouvy. Já jsem osobně se zúčastnil referenda ve Francii, běhal jsem v Paříži, rozdával letáky, diskutoval s místními, mluví krásnou francouzštinou, je to radost, opravdu doporučuji vám to. A my jsme skutečně to zvládli a v té Francii byla ta smlouva, ta ústavní smlouva odmítnuta. Proto se pak udělala v tajně mezi úředníky Lisabonská smlouva. Ale už předtím tady byl Maastricht a ten Maastricht se snažil některé věci vyjmout z pravomocí států a dát je na centrální úroveň. A to je ten hlavní problém, protože jistě si vzpomínáte, že nám říkali, že hlavním základem Evropské unie jsou čtyři svobody. Svobodný pohyb služeb, ten do dneška není, stále o tom diskutujeme, zboží, kapitálu a osob. A tyhle ty čtyři svobody do dneška nejsou dotaženy do konce, protože kapitál, to už je dávno, to je nějakých 60 let, konec konců od konce 70. let byl částečně směnitelný frank, tak ten volný pohyb kapitálu tady je. Ale svobodný pohyb osob, to pořád trošičku drhne. Služby, to vidíte neustále, že se o tom diskutuje v poslanecké sněmovně naší republiky, v parlamentech dalších států. Kdo nám krade ty kvalifikovaní lidi, kam odcházejí, jak je možné, že tady vystudují zdarma, nedají nám vlastně vůbec nic a najednou je vidíme úplně někde jinde. To jsou ty základní věci, které nejvíc našim lidem vadí. Nejen našim lidem, to vadí Polákům, to vadí Ukrajincům, i když nejsou v Evropské unii, to vadí lidem z Balkánu, to prostě vadí všude. Že najednou někdo jim bere to, co investovali do kvalitních kvalifikovaných lidí. Takže
To jsou věci, které se musí dotáhnout, a že ten celek by tady měl být, to už je známo 800 let, prosím vás. Tady jsme nevymysleli vůbec nic nového. Prostě ty lidi se v Evropě vždycky dávali dohromady, ale dávali se dohromady na nadstátním principu. Nikoliv tak, že se někdo z toho snažil udělat nějaký myšmáš, nějaký melting pot, jak se tomu říká v Americe. My nejsme Američani, my jsme tady Evropani, máme svoji kulturu, svoje jazyky a svoje státy a ty si musíme podržet. A to je základ toho, o čem mluvili tady moji kolegové, protože k tomu se musíme znovu vrátit, protože jinak ty lidé budou nespokojení a pokud přijdou k evropským volbám, tak tam přijdou hlavně ti nespokojení a ti řeknou, pozor, tudy cesta nevede. Já doufám, že se to takhle podaří. Děkuji. Poslední v řadě je pan kolega Volný, známý to ledoborec atomový některých mýtů panujících v této zemi skoro 30 let. Máte slovo. Tak já si myslím, že kdybychom šli ven s Jardou Foldinou, zbořím další mýt. Ale jinak, co se týká mého osobního vztahu k Evropské unii, tak tady třeba kolega pan poslanec Bžoch, my se spolu velice často utkáváme na půdě výboru pro evropské záležitosti a máme na to opravdu jakoby dost rozdílný názor. Já doufám, že Evropská unie, tak jak ji známe, dneska nepřežije. Protože pokud Evropská unie, tak jak ji známe dnes, přežije, tak to znamená konec národních států, vznik evropského superstátu, ve kterém my budeme bezvýznamnou provinční administrativní jednotkou. Pokud se nám hodně zadaří, tak na úrovni kraje, pokud se nám nezadaří, tak na úrovni okresu nebo nějaké obce a ve své podstatě už dnes to zase spočítal, nebo nechal si spočítat kolega Václav Klaus Mačí na parlamentním institutu, my už přijímáme 50-60% naší legislativy, naší společné práce, to je jenom přebírání norem z Evropské unie, což je podle mě, no tady dokonce zaznělo číslo 80, ale z toho parlamentního institutu přišlo tohle číslo, které bylo přes 50%, a i tak to je podle mě poměrně jakoby katastrofální vize. Ten souboj se dneska podle mě vede mezi fanatiky eurofederalismu a Evropany. Protože já sám osobně, kdyby to nezneužívali třeba členové jiných politických stran a hnutí, bych osobně taky úplně v klidu dokázal prohlásit, že jsem Evropanem. Proč bych neměl být Evropanem? Protože mohu být Ostravák, mohu být Moravák, mohu být Čech, narodil jsem se jako Čechoslovák, nevím, proč bych osobně nemohl prohlásit, že jsem Evropanem, ale určitě nikdy nebudu eurofederalistou, protože to opravdu znamená zánik toho, do čeho jsme se narodili. Zánik našich tradičních hodnot, zánik samostatnosti, zánik suverenity a přebírání nejen příkazu, ale i kultury a hodnot od někoho jiného, kdo bude mít možnost nám ty hodnoty vnucovat. Ne, že s námi bude vést nějaký dialog, ale prostě nám je vnutí. Takže já doufám, že Evropská unie tak, jak existuje dnes, prostě nepřežije. A jestli ta organizace, která vznikne v následujících 5-10 letech, si ponechá to jméno, tak je to ve své podstatě jakoby jedno, jestli se bude jmenovat EAS, nebo Evropská unie, nebo Unie Evropanů, nebo jakkoliv jinak. Ale podstatné je, aby jsme se vrátili opravdu daleko, daleko před minimálně tu Lisabonskou smlouvu, která zavedením té kvalifikované většiny ve své podstatě opravdu otevřela pandořinu skříňku, otevřela ty nebezpečná vrátka k tomu, že zejména ty menší státy budou ve své podstatě okupovány těmi většími. A zaznělo tady něco o přístupových jednání o tom, že lidé, kteří to v té době vedli, byli naivní, bylo zcela jednoznačně, protože i já jsem jako občan řadový hlasoval pro vstup do Evropské unie a já jsem si naivně v té době myslel, že ta Evropská unie nám chce pomoct, že oni to s náma myslí dobře, že prostě ve své podstatě všechno bude lepší. Já jsem si neuvědomoval v té době, že vstupujeme do těžkého, dravého konkurenčního prostředí, kde se neustále hájí národní zájmy, zejména těch velkých států. A ta Evropská unie se tímhle směrem opravdu přirozeně vyvíjí. Teďka vlastně ve své podstatě jeden z dalších bodů, o kterém se budeme bavit, by měla být francouzsko-německá smlouva nebo unie, nebo nevíme, jak to nazvat. Vzhledem k těm blokačním mechanismům a další legislativy Evropské unie, ve své podstatě opravdu ty velké státy Evropské unie, tak, jak jsou ta pravidla nastavena, se stávají do určité míry okupační velmocí těch menších států, které ve své podstatě mají úplně minimální možnost se tomu jejich tlaku bránit. Takže tohle první kole, abych zakončil takovým svým osobním přáním.
aby Evropská unie tak, jak existuje dneska, rozhodně za dalších 5 nebo 10 let neexistovala. Děkuji, no tak tím se nám diskuze rozproudí ještě víc. Hovořili jste, gentlemani, o naivitě. Dovolte mi připomenout, jakými hesly a tématy ta naivita byla i uměle očkována. Vzpomínáte si referendem o vstupu do Evropské unie. Na obrazovkách televizních často figuroval i takové bizarní kousky, jak až vstoupíme do Evropské unie, i každá babička ze Šumové pomalu si koupí domeček v Portugalsku. Vzpomínáte si na to, takhle to nějak bylo. A když dojde druhé kolo, bych navrhnul pojmout takto. Nedávno Josef Středula a velký analytik odborů Jarda Schulz sepsali velmi pozorovnou analýzu ekonomických toků a jim vyšlo, že v zahraničí rok co rok mizí ne 300 nebo 350 miliard korun, ale 750 až 800 miliard korun, což je částka rovnající se, řekněme, 1/6 zhruba HDP. To je naprosto, a nechci to porovnávat se státním rozpočtem, téměř a tak dále. Máte dojem, gentlemani, že Evropská unie nám může odpomoci jakkoliv od tohoto velmi nerovnoprávného, ba, jak říká Ilona Švihlíková, nadějná docentka ekonomie, koloniálního postavení České republiky? Si můžu začít zase v opačném směru. Pan kolega Volný. Dlouho nemluvil, dobře. Samozřejmě, že ne, protože, nebo respektive podle mého názoru jednoznačně ne. A teďka, když se bavíme o těch číslech, všeobecně uznávanou cifrou je těch zhruba 300 miliard, tom se nikdo nepře, že minimálně těch 300 miliard odchází každý rok ve formě legálních zisků jakoby z této ekonomiky. Stejně jako, že se nikdo nepře, že minimálně teda těch 50% té legislativy pochází z Evropské unie. Vy teďka říkáte, že to číslo je dvojnásobné a ve své podstatě, že i ta legislativa obsahuje ve své podstatě 80% legislativy z Evropské unie. A to je přesně to, co je úplně šílené na tom našem vztahu k té Evropské unii, že my už opravdu nejsme ve své podstatě, si myslím, ani schopni objektivně spočítat, kolik 7 miliard to je, anebo kolik procent těch zákonů opravdu pochází z Bruselu. Řekněme si, že to ve své podstatě ani nemusí být důležité, jaký je ten objem důležitý. Jak jsme se bavili o té národní legislativě, pokud prostě platí ta pravidla, tak jak jsou teďka nastavená, v rámci Evropské unie, tak my s tím prostě neudělá nic, pokud se nevrátíme minimálně před tu Lisabonskou smlouvu a nejlépe ještě o kus dopředu. A co se týká vývozu toho zisku, tady já jsem to přirovnal v televizní debatě k tomu, že ve své podstatě ty zahraniční společnosti na základě našich vlastních pobídek a na základě našich vlastních vůle, řekněme, tady postavili odšťavňovač a do toho vždycky každý rok nahážou ty plody té naší práce, odšťaví to, ten džusík si odvezou k sobě domů a nám tady nechají ty zbytky. Ano, je to samozřejmě postavení kolonizované země, do značné míry si za to můžeme sami, nicméně cesta ven pochopitelně existuje a myslím si, že třeba předvedli teďka maďarští dělníci při vyjednávání se skupinou, protože to bylo Volkswagen Group, kteří prostě pochopili, že mají nějakou tu svou sílu a že není opravdu jednoduché přestěhovat všechny ty výrobní prostředky, tak jak se říká, že je prostě přestěhujeme, zvedneme to, odvezeme to na Ukrajinu a necháme tady ty prázdné haly. Není to tak jednoduché, ta Evropa se vyvinula a já si myslím, že naše národní legislativa, nebo my jako poslanci, bychom se měli zamyslet nad tím, že ten vývoz toho kapitálu budeme nějakým způsobem regulovat v tom smyslu, aby jeho část nebyla znárodněna, ale aby ty společnosti byly přinuceny ho reinvestovat zpět do české ekonomiky, což pochopitelně povede k tomu, že opět bude zvýšená poptávka nejlépe po kvalifikované pracovní síle. Měli bychom se soustředit na výrobky s vyšší nebo s maximální možnou přidanou hodnotou a takovýmhle způsobem bychom mohli dopomoci k tomu, aby jsme se posunuli, musím to tak říct, takové smutné, ale v tom potravním řetězci v rámci Evropské unie o ten jeden stupínek nahoru, protože tahle země a tyhle občané s tou svou historií a s tou kvalifikovanou pracovní sílou a s tím vzděláním, které máme i s tou historií, si to prostě zaslouží. Takže Evropská unie jako taková nám s tím určitě nepomůže. Musíme to být my, čeští zákonodárci, kteří budou mít odvahu do toho zasáhnout a nebudou se bát toho, že nás budou nějakým způsobem
ty firmy vydírat, že snad z té České republiky odejdu. A myslím si, že teďka je, začíná konec toho období, které je k takovému nátlaku nejpříhodnější. Prostě pořád ještě máme období ekonomického růstu, pořád ještě poptávka po pracovních silách, pořád ještě není tak, jak říkám, není, to už není v lidských silách přestěhovat prostě všechny ty výrobní prostředky někam za hranici Evropské unie, někam směrem na východ a zároveň zachovat jejich rentabilitu. Takže ve své podstatě jsme teďka v období, kdy buď to pochopíme a tu odvahu v sobě najdeme a nějaký krok na národní úrovni uděláme, nebo budeme neustále ve své podstatě ekonomickou kolonii těch nejvyspělejších a nejsilnějších, největších států Evropské unie. Děkuji. Jaromír Jakub Sklář, proč? Někteří to možná nevíte. Jaromír velel v mládí sklářským provozům a mám dojem, že do ekonomických vztahů v Evropské unii vidí nikoli z brožurek, ale z reálných ekonomických vztahů. Jaromír, máš slovo. Děkuji. Když se podívám na naši ekonomiku, tak více než 50% těch velkých firm jsou zahraniční firmy. A jestliže v té zahraniční firmě chcete přesunout kapitál, tak to jistě nerealizujete tím, že si vyberete dividendu. Prostě vy uděláte vhodné kooperační vztahy, nasadíte tam vhodné ceny za polotovary, které se vzájemně obracejí a pochopitelně tam, kde chcete realizovat ten hlavní zisk, no tak tam si necháte tu konečnou přidanou hodnotu, to znamená tu kompletační přirážku. A to je to, co nám chybí, protože my jsme vlastně, zejména ty naše firmy jsou subdodavatelské firmy, a tu kompletační přirážku, tak tu, tak říkají, slízne tu smetánku, ta mateřská firma, která je někde, bůh ví, kde v zahraničí. Klasický příklad, všechny naše banky. Polomalu polovina států Evropské unie má Tobinovu daň, což je daň za bankovní operace. My o tom ani nediskutujeme. To je náš národní domácí úkol, abychom Tobinovu daň zavedli. Nemáme žádnou naší banku. Proč ty zahraniční banky, kterým jsme za hubičku prodali Českou spořitelnu, Erste měla daleko menší bilanční sumu, když ji kupovala, než byla naše spořitelna, Komerční banka, která při poslední krizi zachraňovala svoji mateřskou banku, nebo Obchodní banku, kde je to úplně stejné, Českou banku také zachraňovala, desítkami miliard, tak proč tady nezavedeme jasnou Tobinovu daň? Není to něco naše zvláštního. Je to věc, kterou už mají v jiných státech. Je to vyzkoušené, ten Tobin to nebyl Čech, to byl Francouz, takže můžeme jít, náš vzor na západě jistě bude zuctěn. Když se podíváme na výrobní fabriky, tak na výrobních fabrikách, tak tam máte několik takových obrovských úniků. První z nich jsou ty kooperace. Druhý z nich, tak to jsou mzdy, které u nás nejsou progresivně zdaněny. Jestli někdo má měsíční mzdu více než 1 000 000 korun, tak je naprosto asociální, aby to tady nebylo zdaněno. Progresivně zdaněno. Tak, jako je to třeba v severských zemích. A třetí věc, to jsou služby. Ty zahraniční firmy prostě řeknou, a vy si objednáte od této firmy konkrétní ekonomické služby, marketingové služby, tedy průzkum trhu a podobně. A to nejsou jednoduché malé částky, to jsou prostě milionové částky, každá faktura. A takhle nám z té republiky skutečně odchází víc než dvojnásobek toho, co odchází oficiálně. No a když si vezmeme, že 1% HDP vždycky platíme do centrálního rozpočtu Evropské unie, 1% HDP dneska je bajvoko 45-46 miliard, tak to jsou všechno peníze, které odsud vždycky odejdou. Jestli něco dostaneme nazpátek, to je záležitost úvahy těch nadnárodních společností, jestli tady postaví novou pec, novou výrobní linku, novou halu a oni si vybírají. Je strašné vidět, že máme u nás takzvané brownfieldy, to znamená staré průmyslové areály, které jsou ladem, a vedle toho na krásném poli, kde se pěstovala do dneška cukrovka nebo pšenice, tak tam vyrostou nové haluzny. Okolo Prahy na těch rovných polích za Běchovicemi, tam jsou jich desítky a jsou to stovky hektarů, které jsou takhle zastavěné. Takže to jsou věci, ale které jsou pro národní legislativu. My jsme tam dávali investiční pobídky, my jsme jim dali desetileté prázdniny,
A už jsem se setkal s tím, že v jedné z těch průmyslových zón po 10 letech to začali podnikatelé balit. Takže to je domácí úkol. Máme tam určité meze. Musíme dávat spotřební daň určité minimální výše na alkohol, na minerální paliva, na minerální oleje a byli jsme omezeni také přístupovou smlouvou, kde ta omezení, ať už je to mlíko, cukr nebo škrob, tak ta už padla. Ale jsou tady jiná omezení, která jsou proti přístupové smlouvě. V přístupové smlouvě bylo, že za 5 let bude odstraněno omezení na kabotáž, neboli aby naši řidiči mohli jezdit všude po Evropské unii. A dnes vidíme další omezení, která si nejdříve budovali Němci, potom Francouzi a teď už o tom uvažují dokonce i naši dopravci. Protože máme tady konkurenci z levnějších států, už nám tady jezdí Turci, Bosňáci, už nám tady jezdí z dalších států, který ani snad nejsou vůbec v Evropě. A to je konkurence, to je nekalá konkurence, která tady evidentně je. Takže ještě jednou, jsou to všechno naše domácí úkoly a náš domácí parlament, jestliže přijme nějaký zákon a jestli se to někomu nebude v Bruselu líbit z těch úředníků, trvá minimálně 2 roky, než celé to vytýkací řízení proběhne a je na nás, aby jsme argumentačně zvládli to, že naše zákony jsou v mezích směrnic, které tady jsou všeobecně platné a aby jsme se nebáli, tak jako se toho bojí třeba u nás dopravy na dráze, když se povedlo udělat holding v Německu, ve Francii, u nás máme dráhu rozsekanou dál. Čili my musíme taky sledovat, co dělají ti další a jestliže vidíme, že se jim povedly nějaké kroky, tak se do toho musíme také obout. A já samozřejmě jsem vždycky ochoten svým kolegům, protože jsem v poslanecké sněmovně taky nějakou dobu byl a s velkou radostí pomáhat. Děkuju. Jak to vidí pan kolega Bžoch? Já si možná budu jediný, který to vidí trošku jinak než kolegové. Tady, co zaznělo od kolegů, tak zní hrozně černobílé. Ono to zase tak černobílé není. Je spoustu českých firm, které mají české majitele a které vynesly své sídlo do zahraničí, aby tady nemuseli platit daně. Takže ono to není až tak černobílé. Když vezmu ty podniky, o kterých se bavíme a ty dividendy, ano, s tím samozřejmě souhlasím a říká tady pan premiér, kolik dividend my posíláme do těch ostatních států. Zase na druhou stranu musíme vzít v potaz toho, že dnes máme nejnižší nezaměstnanost a na tom se podílí ty firmy, které tady jsou, které zaměstnávají ty naše lidi. Musíme brát také to, že když my tady vyděláváme peníze jako občany České republiky, my je tady zároveň utrácíme, takže my tu ekonomiku tím žijeme, takže zase to má samozřejmě dopad z té druhé strany i ty firmy, že tady jsou. Já neříkám, že je správně, že posíláme všechny dividendy ven. Když vemu, co říkal pan Kohlíček, progresivní zdanění, já na to koukám trošku z jiného pohledu, protože pokud někdo vydělává, dobře, tady to byla částka 1 000 000 měsíčně, nemyslím si, že by to bylo až tolik lidí tady, ale zase to beru tak, že ten člověk samozřejmě asi nějakým způsobem se zaslouží, těžko říct, nevím, v jaké firmě nebo kde pracuje, bylo on koruny docela hodně, ale zase musíte brát v úvahu, že on ty peníze taky většinou utrácí pak tady, nebo utrácí samozřejmě mnohem víc peněz, taky se ta ekonomika nějakým způsobem živí. Já to říkám z toho důvodu, že prostě nic není černobílé. Co se týče toho, co říkal i pan kolega, tak ta většina těch problémů je samozřejmě u nás v České republice. Když vemu zemědělský půdní fond, o kterém jste mluvil, tak je to náš problém. To je problém vlád, které prostě zprivatizovali, co mohli, začali stavit tam místo těch brownfieldů a je to samozřejmě náš domácí úkol, ale s tím nám Evropská unie samozřejmě nepomůže. Já to nevidím tak černě, že bychom byli nějaký kolonizovaný stát někde uprostřed Evropy. Tak jak jsme do Evropské unie vstoupili a tak jak vstoupili ostatní menší státy, tak samozřejmě mají ty státy zase právo na to z té Evropské unie vystoupit, pokud jim to přijde vhodné. Takže si nemyslím, že by nás někdo držel pod krkem. Co se týče těch zahraničních podniků, tak samozřejmě tvrdíme, že jsme stále v Evropské unii, jsme ten čistý příjemce, protože samozřejmě dostáváme více, než do té Evropské unie dáváme. A já bych třeba tady nesouhlasil s tím, že většina těch firm, které samozřejmě si posílají ty dividendy do zahraničí, to se nějakým způsobem nevrací. Musíme zase vzít úvahu, že nám tady staví moderní provozy, kde samozřejmě pracuje vysoce kvalifikovaní pracovníci. Že já neříkám, že to je správně nebo špatně s těmi dividendami, ale chci jenom říct, že to není černobílé a že Evropská unie není jen ten strašák, který by nám něco diktoval.
A samozřejmě my jsme si tím přístupem do té Evropské unie to udělali sami, ale já na tom nevidím až tak nic špatného. Poslední v této rundě má slovo kolega Jaroslav Foldyna z České strany sociálně demokratické. Děkuji za to slovo. No, já jsem si to poslechl a já bych nechtěl říct, že nesouhlasím s tím, co tady moji kolegové říkají. Samozřejmě Jarda tady, kolega vedle mě, postupuje jaksi obezřetně. Obezřetně, ono je to nutné být trošku obezřetný v těch věcech. No, já samozřejmě, když si uvědomíme to naše české poříkadlo, když ptáčka lapají, pěkně mu zpívají, tak tam pěkně teda zaspívali kluci a holky z toho Bruselu a z těch ostatních států a my jsme na to hupli. A ta naivita, teď se asi na tom shodujeme, že to prostě ten začátek byla určitá naivita, ale ta písnička byla tehdy už promyšlená, to nebyla žádná náhoda. To kluci a holky věděli, co si sem jdou vzít. A ten problém je v tom, že my ještě než jsme vstoupili do té Evropské unie, tak jsme prostě tady zprivatizovali sítě, dali jsme celý rozvod plynu RWE, nadělili jsme prostě takový monopolní záležitosti. V komunální politiky bych chtěl vidět ty, kteří prodali vodu, těm bych teda opravdu něco dal, ale není to ani ruka, ani jazyk, jak říkají, jak mi teď furt dávají, podsouvají, abych jim dal spíš tu hlavičku, ale to jsem tenkrát nechtěl říct, protože to byly pěkný dobytkové. Prodali naši vodu. Prodali naši vodu a my dneska tady v severních Čechách platíme stovku za kubík. A máme z toho nic. Teď jsem chtěl říct, máme z toho, ale vy víte. Že jo. Takže já si myslím, že ten problém tady existuje. Samozřejmě, že podívejte se, zdanění dividend, no my to daníme 15%. My jsme normálně dárci. Takový. Oni se nám smějou, až se za břicho popadají, protože ve Spojených státech se to daní 50% a pan Trump to chce teď snížit na 35%. Takže kdyby se Česká republika, ona má ráda ty velký vzory vždycky, předtím Sovětský svaz a teďko teda bychom se podívali za tu velkou louži, tak kdybychom šli na těch 35%, oni nikam neutečili. Kam by utekli? Na Ukrajinu. Všechno přišli, tam by mu ukradli všechno ještě dřív, než by to tam stačili položit, když oni už to všichni vědí. Tady už je to otestovaný. Když se podíváte na Krupskou průmyslovou zónu a projdete se tam fabriky, kolik vyděláte, kteří jich domácí mateřská fabrika zase někde v Hanovru nebo někde v západním Německu takzvaným, tak samozřejmě zjistí berou ani třetinový platy, kolik jdou ty v těch firmách v těch mateřských fabrikách, kam by utekli. Prostě my jsme připodělaný, se to říká ještě jinak, ale připodělaný v tom, nastavit tady nějaký zásel. A ta je nutná, protože se staneme opravdu jenom levnou výrobní pracovní silou pro ten vyspělej svět demokratický, ten západní demokratický svět. A já si myslím, že je potřeba pomalinku prostě prosazovat ty věci tak, jak tady o nich hovoříme. A ty se prosazujou v národním parlamentu. Ale samozřejmě i důležité budou ty květnové volby. Čili když lidé rozhodujou o tom, přestaňme si hrát na to, když ptáčka lapají, pěkně mu zpívají. Je potřeba přemýšlet po těch 30 letech, kdo co té zemi nabízí. Já si myslím, že ty národní zájmy do jisté míry, které tady se musí prosazovat v rámci té Evropy, jsou nesmírně důležité. A podívejte se, vzniká Franko-Německo. No, to oni mi říkají, to je formální, to je. Poslední době mě každý říká, že všechno je jenom formální. Všechno se Istanbulská smlouva, to nic není, to je formální, to prosím tě, to slova jsou migrant, formální pro nás. Všechno je formální, ale všichni chtějí, aby jsme to přijali. Já tomu nerozumím, proč všechno je formální a oni všichni tlačí na to, aby jsme to přijali. Takže formálně vzniklo Franko-Německo a pro nás je tady V4 jako partner. A samozřejmě, co je vedle nás důležitý náš partner historicky? No Rakousko. Rakousko se svým postavením v rámci Evropy. Itálie, Slovinsko. Prostě bývalý Rakousko-Uhersko má ekonomicko, historický a prostě kulturní tradice. Takže musíme v rámci tomu se spojovat a postupovat společně. V té Evropě se prostě hlasuje nějakým způsobem a je potřeba se těmto molochům, které tady vznikají, těm velkým silným molochům, kteří prosazují své zájmy, postavit tímto způsobem. Čili já jsem pro
větší spolupráci skupiny V4, o rozšíření spolupráce s Rakouskem, o větší spolupráci s Itálií, o větší spolupráci se Slovinskem, se západním Balkánem, který bude vstupovat do té unie. Já jim vždycky říkám, až budete vstupovat, prosím vás, držte ty své politiky za krka. Hlavně jim říkejte, ať nepodepisou všechno, co jim podstrčejí, protože jinak přijdete o tu potravinářskou výrobu. Pijte, jak jsme na to dopadli dneska. Dneska vám zemědělci, co pěstují prasata, řeknou, no už se mi nevypětí pěstovat prase, vozej to sem. A teď mi říkají, ježiš, 500 kilo přivezli tamhle z Polska, všechno je špatně. No jasně, jsme tam, kde nás někdo chtěl mít. A my teď musíme se z toho nějakým způsobem dostat. Já opravdu nechci tady radikalizovat to, že bychom měli vystoupit z té Unie. Ale musíme v rámci té Unie prosazovat politickými nástroji s těmi ostatními zeměmi, které jsou na tom podobně. A to ta V4, je to Rakousko, je to ty Italové. Jasně, že se mi líbí Salvini. Líbí se mi ten frér, který jde po ulici a říká, čau Italové, já jsem tady pro vás. No pro koho už jiný by ten národní politik měl být? Pro vás, pro Čechy. Pro ty, co stojí na té ulici, co platí ty daně, kdy ten politik a ten stát žije z těch daní, my pořád prostě si neuvědomujeme, komu musíme být odpovědní a koho přání musíme plnit. Přání svých občanů. A v zásadě to si myslím, je možné v té unii dosáhnout. Samozřejmě myslím si, že musíme se pokusit o tu reformu té Evropské unie, té Lisabonské smlouvě, před tu Lisabonskou smlouvu, abychom se stali, aby prostě ten občan, který mu něco furt lejeme do hlavy, aby řekl ano, zvedni tu ruku, aby řekl jo, já ji zvednu, protože je pro mě dobrý. Já si to uvědomuji, že to je pro mě dobrý. Víte, když přidáme důchodcům peníze, to je pecka, no tak oni jdou zítra do krámu a všechno tam utratějí. To je paráda, že okamžitě dostaneme DPHčko, okamžitě dostaneme daň z obratu. Teď vlastně, my když jim dáme 50 miliard, tak vlastně se nám třetina víc jak dvě vrátí rychle tím, že se ty lidi jdou do v té spotřebě, vlastně nám to vrátí. Já, a ten český důchod je strašný. Já tu diskuzi odmítám. Nikdy Česká republika, přátelé, nebyla tak bohatá, jak je dneska. Nikdy. Ani Evropa nebyla tak bohatá. Je bohatá, že neví, co s tím dělat. Ale jen si o tom musíme umět říct. A to je velice důležité, jít k těm volbám. A potom je důležité, když se to neplní, se do toho postavit. Mně se líbí ty Francouzi. Všichni mě kritizují, že jsem přišel do parlamentu ve žlutý vestě. No jasně, že se mě líbí. Ten Macron je nafoukanej a neplní zájmy těch francouzských občanů. A oni mu chtějí ho vyhnat. Chtějí ho vyhnat, protože neplní to, co jim slíbil. A to je prostě vzepření se té masy. A jestliže Češi budou čekat na to, že to někdo za nás vydobije, přátelé, nikdo za nás nic nedobije. Nikdo nám nic nedá. Byli jsme naivní, naběhli jsme si na to pozlátko. Musíme se postarat sami. Ale máme především k tomu prvopočátku politické nástroje, což jsou ty volby. To je strašně důležité pro... Víte, když se podíváte na účast ve volbách, podívejte se na to, kolik přišlo v komunálních volbách lidí ve Štětí volit, kolik přišlo v Děčíně, 30%, 28%, kolik přišlo v parlamentních volbách, lidi na to kašlou. Já si myslím, že to je jedna z věcí, na kterou sází ty, kteří chtějí tu moc, protože tady prostě nechodí lidi a nestarají se o to, co by měli. A potom vám píšou v skupinu na Facebooku, no to je něco hroznýho, to se prostě bojuje. Musíme bojovat těmi nástroji, které jsou dané tím politickým bojem. A to si myslím, že tady také zaznívá, čili nikdo nám nic nedá, nikdo, žádná Evropa nám nic nedá, dá nám jen to, co si sami vybojujeme. A to jsem chtěl říct jako tady k tomu tématu, co se pan kolega ptal. Děkuji, Jaroslave. Máme pečlivý scénáristé, mi vložili do rukou ještě dva velké tematické bloky a já jsem pochopil, že musíme myslet také na interakci s posluchači v rádiu a tak dále. Gentlemen, já mám takovou prosbu, já ty dva bloky s vámi mám absolvovat a máme na to kolik? Čtvrt hodinky nebo kolik? Můžeme déle, výborně. Tak, už tady první téma je následující. Už to o tom byla řeč. Vzniká tady jakési nové spojení Francie a Německa, či Německa a Francie. Je kolem toho spousta úvah, spekulací, hypotéz a podobně. Já bych se vás možná zeptal, jak vidíte tento nový moment ze dvouzorných úhlů. První, může Česká republika jakkoliv z tohoto nového kroku profitovat? A za druhé, může tento nový krok připustne přispět jakés také zbyt částečné emancipaci Evropské unie od Velkého bratra za Velkou louží? Asi, Jaros, ty jsi Jardo mluvil dlouho, tak možná zase pana kolegu Volného.
si nestačilo ani ty domácí úkoly zapsat. Takže ta první otázka, jestli my z toho můžeme nějakým způsobem prosperovat, tak to tady podle mě dneska nebude schopný jakoby rozebrat nebo zodpovědět vůbec nikdo, protože v okamžiku, kdy ten projekt bude myšlen proevropsky, nikoliv pro eurounionisticky, tak pochopitelně můžeme nějakým způsobem něco vyzískat z toho, že tady vznikne nějaký nový silný partner, který na dobrovolné bázi se integruje do takové hloubky, že vznikne opravdu nějaké Franko-Německo. Na druhé straně pro mě osobně se naplňuje ten nejděsivější a nejčernější scénář, který já občas popisuji na svých sociálních sítích jako vznik organizace, která vytvoří svoje EU Gestapo, svůj EU Wehrmacht, bude tomu říkat EU policie, bude tomu říkat EU armáda. A ve skutečnosti se tady spojí dvě cizinecké legie, protože víme, že Francouzi mají bohaté zkušenosti s využíváním své cizinecké legie k potlačování různých spour a nepokojů ve svých koloniálních oblastech. Německo začalo přijímat cizince do řad Bundeswehru, minimálně z řad zemí občanů Evropské unie, nevím, jestli i z řad občanů mimo Evropskou unii. A tyhle věci, nebo vznik integrovaného Franko-Německa nebo Německo-Francouzska mě spíš děsí, že by mě napadlo nějakým optimismem. Už v současné době Evropské unie nevidím nějakou pozitivní myšlenku, která by směřovala k tomu, aby svět byl lepším místem k životu. Já už vidím jenom další hloubkovou integraci k tomu, aby tady vznikl nějaký superstát, do kterého my se buď to přidáme dobrovolně, nebo se prostě přidáme. A já jsem měl ještě takovou kratilinkovou myšlenku, když byla ta první otázka, tak já ji do toho zkusím jakoby zakomponovat nějakým způsobem. Na tom Brexitu my vidíme, že prostě v Evropské unii, ne v Evropě, jo, já se snažím strašně striktně rozlišovat mezi Evropskou unii a Evropou, ale v té Evropské unii existují síly, které se snaží opravdu trestat každého, kdo by se projektu federalizované Evropy snažil nějak postavit. To, co je ohledně Brexitu z mé strany, nebo ze strany Evropské unie, z mého úhlu pohledu prostě jeden velký pokus o jeden velký trest, o jeden velký exemplární příklad pro všechny, kteří by chtěli prostě tento projekt evropského superstátu opustit anebo ho jenom brzdit. A jsem poměrně skeptický, že i když ty volby do Evropského parlamentu dopadnou tak, že ten Evropský parlament projde nějakou obměnou a získají tam vyšší podíl na moci, řekněme, ty vlastenecké strany patriotistické, které by chtěly ten směr buď to změnit, anebo ten postup aspoň utlumit. Takže ty temné síly, které ovládají celý ten aparát Evropské unie, udělají všechno pro to, aby to třeba v tomhle volebním období nejenže neprošlo, ale aby se ta situace třeba v Evropě zhoršila, aby lidé potom měli pocit, že ty síly, které prostě chtějí návrat třeba před tu Lisabonskou smlouvu, jsou ty, které jsou zodpovědné za jejich horší ekonomickou situaci. A to je podle mě třeba to, o co se snaží Brusel teďka při tom nevyjednávání z Anglii v rámci Brexitu. Oni se prostě snaží a udělají všechno, co bude v jejich silách, aby Angličané nebo Britové za své opuštění Evropské unie nějakým způsobem zaplatili. Já věřím tomu, že ta anglická ekonomika a ta jejich povaha, já jsem tam žil 2 roky, že oni to vezmou jako výzvu a možná po nějakém výkyvu za 5 let budu veselé obchodovat s celým světem bez ohledu na to, co si myslí nebo nemyslí Brusel a budou tím správným vzorem k tomu, aby ty úvahy o opuštění Evropské unie nebyly zase až tak bolestivé. Ale když se vrátím k té původní otázce, dovedu si představit, že bychom z toho profitovali, ale myslím si, že ta pravděpodobnost je tak 5-10% a těch 90% je, že to nějakým způsobem zase ohrozí suverenitu naší země, ohrozí to odvahu těch politiků, kteří budou ve vysokých státních funkcích, o kterých jsme se teďka bavili, že spousta těch věcí je v moci těch národních státotvorných orgánů zákonodárných, ale ta odvaha tady chybí. Ty rukavice tady jsou, ale nikdo je nezvedá, protože ve své podstatě každý, kdo se dostane do vlády, nebo každý, kdo
kdo získá větší podíl na té moci, pak ve finále chce dobře vycházet s tím Bruselem, chce dobře vycházet s Evropskou unii, nechce být tím, o kom se mluví špatně, nikdo tady nemá odvahu být Orbánem, nikdo tady nemá odvahu být Salviniem. Všichni ve své podstatě ve finále chtějí v tom Bruselu aspoň prozatím teda dobře vypadat. A ta druhá otázka? Zda vznik tohoto jakéhosi propojení na státní úrovni může jakkoliv přispět byť k částečné emancipaci Evropské unie od jaksi vlivu velkého bratra za velkou louží? To už si vůbec nedovedu představit, protože jako člověk s bohatou fantazií si naopak dovedu představit, že tyto temné síly vznik tohoto uskupení přímo řídí. Takže opravdu nemyslím si, že bychom se měli vydat cestou, a doufám, že se nevydáme cestou nějaké zásadní konfrontace s velkým bratrem za velkou louží. To doufám, k tomu snad nedojde, protože to by bylo poměrně jakoby zničující pro nás, pro všechny. A co se týká emancipace na onom velkém bratrovi, to je spíš záležitost podle mě těch národních států. Podle mě se bude snadněji emancipovat na té národní úrovni, než na úrovni nějakého celku, který ve finále vytvoří tak obrovský byrokratický aparát, že vy ve své podstatě nebudete vůbec tušit, kdo kde tahá za nitky, a naivisticky budete předpokládat, že se emancipujete, zatímco ve skutečnosti se budete dostávat ještě do těsnějšího područí prostě toho, od koho jste se chtěli emancipovat. Takže ani tohle si netroufnu plně odhadnout, ale jsem skeptický a myslím si, že opravdu je jednodušší se emancipovat na té národní úrovni, než na té nadnárodní. Děkuji. Jaromíre, jak to vidíš ty? Já to vidím tak, že já jsem zvyklý z Evropského parlamentu mluvit stručně, když to moji kolegové nejsou omezení časem. Já prostě dostanu jednu minutu a pak mluvím k výraznému tématu, například rozvojová strategie pro Afriku. Zatímco tady dostaneme v Českém parlamentu téma, jak nám kvákají, že je obrovská debata. Tady ale nejde o žáby, tady se nejedná ani o rozvojovou strategii. Tady se jedná o to, že základem celé té evropské integrace je Schumannova deklarace a ta je mezi Němci a Francouzi. A jestliže tyhle ty dva státy se pro něco v minulosti rozhodly od toho roku 50, tak to vždycky prosadili. Takže to, co dneska se stalo, že se reprezentant velkého kapitálu a dneska už odcházející madame Merkelová sešli, tak pouze deklarovali to, co je v základech celé evropské integrace. Nic jiného. Tady není vůbec nic nového, to nemá žádnou novou přidanou hodnotu. Tam se nerozhodlo o nějakém společném vojenském sboru, tam se nerozhodlo o nějakém společném velkém průmyslovém podniku, tam se nerozhodlo o tom, že budou dělat společně nějaký nový výzkum. Vůbec nic. Takže já bych tomu nepřikládal prakticky žádnou velkou důležitost. To se jenom deklaruje to, co všichni víme od začátku, že prostě Evropská unie, předtím Evropská společenství, byl franko-německý projekt, který byl podporován velkým bratrem spoza velké louže. A čas od času se tato dvojice, podporovaná Itálií a Beneluxem, rozhodla, že by přece jen se mohli trošičku vzdálit od toho zákrytu za velkým bratrem a vždycky něco vymysleli. Tak vymysleli třeba Západoevropská unie měla být společný vývoj a výroba určitých druhů zbraní. Pak se rozhodli, že přece nebudeme dovážet jenom letadla ze Spojených států, tedy Boeingy, ale že si uděláme svůj projekt. Takže kus toho další kus ve Španělsku, všechno se to sveze do Toulouse, mnohdy i loděmi, a tam se z toho smontuje obrovské letadlo, evropské letadlo. Takovýhle projektů je spousta a prosím vás, to je nezávislý na tom, že politická deklarace, na které stojí evropská deklarace, je franko-německé společenství. Pokud tohle to bude, pokud tyhle dva nejsilnější státy Evropské unie budou mít zájem, tak tady Evropská unie bude. A my máme možnost, alespoň do určité míry, ten projekt modifikovat. A to je ta modifikace, vždycky se odehrává v takových vlnách. Vždycky přijdou volby, 50% Evropského parlamentu se obmění, potom je nejdříve schválen předseda komise, potom jsou rožděni jednotliví kandidáti na komisaře,
A do roka a do dne se to rozjede nějakým směrem. Zatím bohužel ten směr je vyloženě liberální. To znamená, co nejvíc liberalizovat ty vztahy uvnitř Evropské unie. A přitom, pokud možno, když něco děláme společně, nerozlobit si někoho za velkou louží. Bohužel to se vždycky nedaří, tak jsou tady takové ty malé války. Jedno je to ocel, po druhé je to hliník, po třetí se hrozí, my vám zdaníme všechny vaše dovezené auta. Takže tohle to jsou takové různé periody. A teď je zrovna perioda, kdy někdo naznačil za velkou louží, nějaký DT, nevím, říkám DDT, ano, DT, naznačil, že taky v té vojenské oblasti byste se měli trochu víc snažit. Výsledkem toho je, že je tady projekt v rámci Evropské unie, kde se bude dělat vývoj zbraní, kde je snaha, aby tyhle ty zbraně se společně vyráběly, nezávisle na Spojených státech, protože jakékoliv zakašlání za velkou louží znamená, že z toho spousta politiků v rámci Evropské unie těžce onemocní. Podívejte se, sankce Iránu. Sankce proti Iránu, to je klasický příklad, kdy za velkou louží se někdo rozhodne, že to vypoví. Naši partneři, naši nejvýznamnější partneři řekli, ne, my to podržíme. No a teď samozřejmě ten zlý kluk na tom písečku se snaží těm našim partnerům ty bábovičky rošlapat. A rošlape je strašně jednoduše, protože řekne, vy dodáváte do toho Iránu zboží, kde jsou americké součástky. No a z toho logicky plyne, že je snaha tyhle ty součástky začít vyrábět tady v rámci Evropské unie vlastním vývojem samostatně. Je to proti liberálnímu modelu, nesporně, ale znamená to, že ta Evropská unie se aspoň v některých oblastech začíná stavět na vlastní nohy. Čili to, co teďko se stalo, vůbec se netýká významným způsobem České republiky. My jsme totiž součástí Německa ekonomicky. Jedna třetina našeho zahraniční obchodní bilance je s Německem. My jsme víc zapojení do vnitroněmeckého obchodu než některé spolkové země. Takže my musíme sledovat, co se děje v Německu, no a musíme se pokoušet i třeba prostřednictvím našich kolegů v Bundestagu nebo v těch zemských sněmech aspoň trošičku to ovlivnit. Protože je to marné, je to marné, je to marné, je to tak. A vedle toho můžeme dělat politické kroky, jako je to V4, jak říkal Jarda Foldyna, zatáhnout do toho Rakousko, zatáhnout do toho Itálii, zatáhnout do toho Slovinsko, trošku si zapomněl možná na Chorvatsko, Bulharsko, Rumunsko. To jsou prostě všechno naši potenciální spojenci, včetně těch, s kterými se vyjednává. Mám trošku odlehlý na západním Balkáně vztah k tomu Kosovu, teďko tam budu v příštím týdnu, tak uvidím, jestli z té Prištiny odjedu trošku aspoň zdraví. Já to znám jako region Srbska, Kosovo, ano? Já to neznám jako samostatný stát, jako někteří moji kolegové nebo naše oficiální ministerstvo zahraničních věcí, ale prosím, to je věc názoru. Většina států světa to vidí také jako region Srbska. Takže tohle to je důležité, abychom měli tady politické nějaké zázemí, abychom alespoň některé věci byli schopni společně i v tom Evropském parlamentu, i v těch jednotlivých výborech zařídit. Ale to, že se deklaruje znovu užší spojenectví Francie s Německem, to je skutečně pouze deklarace, která má být určitou protiváhou Brexitu. A Brexit? Prosím vás, nechte se vysmát. V oblasti průmyslové je to jasné. Tam není co řešit. V oblasti výměny osob Britové mají na svém území 3 miliony lidí z kontinentální Evropy. Když ti všichni odejdou, tak se jim zhroutí jejich služby. To je prostě naprosto jasný. Tam nejde o holky, který šlapou po ulici, ale o ty lidi, kteří tam skutečně něco dělají. Protože spousta mladých tam jezdí jenom proto, aby se pořádně naučili anglicky. Ne, vždycky se jim to podaří, protože ne ve všech částech Anglie se mluví pořádnou angličtinou. Mám to docela slušně projeté. Byl jsem tam poprvé v době, kdy moji kolegové ještě nebyli v plánu, kromě Rdy. Takže jak si vidím i ten vývoj, který tam je. A Britové potřebují alespoň částečný pohyb osob, protože oni se bez lidí z kontinentální Evropy neobejdou. Jediný skutečný problém, politický problém je, jak to udělat, aby Severní Irsko bylo součástí Velké Británie a zároveň nemělo žádnou reálnou hranici s Irskou republikou. To je klíčový problém, o tom se bude jednat ještě dlouho a to je jako kvadratura kruhu. To nikdo neumí rozřešit. Takže takhle se nás to týká.
A tohle ta deklarace franko-německá je vlastně jenom reakce na Brexit. Na Brexit. Krátce, jestli můžu, Jardo, jestli tady hovořil o vašem zapouzdření v německé ekonomice, možná jeden detail, jeden údaj, který bude zajímavý pro publikum. Ptal jsem se nedávno Tomáše Podivínského, velvyslance v Spolkové republice Německo, kolik procent z našeho celkového exportu do Německa na náš hlavní trh činí takzvané reexport. I mě to šokovalo, vypálil to od boku, 60%. Tázal jsem se, zda se mýlím nebo ne, že gro těch reexportů míří na trhy, které byly našimi tradičními trhy, typu Čínské lidové republiky a dalších, přitakal mi. To znamená, že od nás odchází s takovouhle marží zboží, pak sedí německý úředník, který akorát v tom počítači vymění ty dodáky a ty faktury. Ty faktury znějí na podstatně větší hodnoty, no a pak jak si... A to je součást, významná součást těch 750 až 800 miliard, o kterých hovořil, napsal Josef Cedula a Jarda Šulc. Něco chceš dodat? Nezapomeň, že to zboží odchází přímo z České republiky. Pouze ty papíry se dějí. Děkuji za věcný dodatek. Pane kolego Bžochu, co vy soudíte o tom tématu? Tak jestli tohle bylo stručný, teda... Tu jednu minutu kompenzoval, Jarda. To hodně. Vám chybí ta debata u nás v parlamentu, jde to očividně vidět. Možná by se tam měl vrátit, tam by vám to teďka sedělo určitě nejvíc. Já to vidím asi podobně, ta smlouva, co je vlastně modifikace lizické smlouvy z roku 1963 mezi Francií a Německem, je politická deklarace. Nikdo si snad nemůže myslet, že vzniká něco nového, protože hnací motor Evropské unie prostě Německo a Francie prostě byly. A já za sebe osobně to vidím jako nějakou politickou deklaraci. To, že utuží spolupráci, já si myslím, že u nich to možná bude tak akorát, že se ministři budou víc navštěvovat, ale přirovnával bych to k tomu, když náš ministr obrany podepsal dohodu s německým ministrem obrany, že bude mít společná vojenská cvičení. Připsal bych to podobě naší spolupráce V4 nebo slavkovský model. Já si opravdu nemyslím, že by to mělo nějaký velký význam. Co se týče, když už tady zazněli ten Brexit, já si naopak od kolegy Luboše Volného nemyslím, že by je Brusel chtěl nějak trestat. Ta provázanost přes těch 40 let je samozřejmě s tou Evropskou unií velká a udělat takovouhle v uvozovkách rozhodovou smlouvu není nic jednoduchého. A jednalo se o tom 2 roky. A nemyslím si, že bych chtěl někdo trestat, protože jediná vlastně věc, na které to dneska stojí a padá a neustále omílaná, je ta irská pojistka. A samozřejmě nikdo nechce, aby se na Irsko vrátila hranice, protože si všichni uvědomí, jakou minulost to Irsko mělo. A není to o tom, že by je Brusel chtěl trestat, ale máme prostě v Evropské unii Irsko a my se za ním musíme, že tu hranici tam nechtějí, že se potřebuje prostě to vyjednat, tak my samozřejmě jako Evropská unie musíme Irskem. Těžko si dokáže někdo představit, že by tam hranice opravdu byla. Ale pokud prostě Velká Británie vystoupí, nedohodneme se na nějakým jiném soucí a to si myslím, že bude ten asi nejtvrdší oříšek z toho celého. Co se týče ještě... Tak, ve Spojených států bylo, myslím. Ano. Co se týče toho staře popsáno, ono to, ty staré Spojenými státy, my, Česká republika i Evropská unie máme dobré. To, že se změnila ta garnitura a máme tam dneska prezidenta Trumpa, který více než America First, si myslím, že má Donald Trump First a všechno ostatní a prostě bohužel politiku dělá na Twitteru a ráno vstane a vystřelí tweet a najednou se všichni děsí, co se děje. Je to prostě taky samozřejmě, kam se ta Amerika uchýlila. Já nemyslím, že by ty stají to nějak zhoršilo. Samozřejmě ty výhrušky cly na auta, na to všechno, tak s tím se nějakým způsobem musíme poprat. My jim to samozřejmě budeme vracet cly a bude nějaká obchodní válka, kdyby se to stalo. Já si myslím, že tam jediné, co ve státech je, že my musíme prostě přečkat dobu Donalda Trumpa a musíme s tím počítat, že tam může být dalších 5 let a pak se s tím nějak vypořádat. Ale nemyslím si, že by to bylo, že by ten, jak vy to tady nazýváte, velký bratr byl nějaký ohrožení pro nás. Já jsem byl stručný. Děkuji. Jardo, já jsem se pokoušel s gentlemanů vymačkat něco, neoklikou teda, nás jako na téma, víš, jako jestli přeci jenom ta více rychlosti Evropa nedostane další jako forsáž na úkor třeba zemí, jako je Česká republika.
já jsem takhle přímo neformuloval, ale jsi poslední v řadě. Co máš, co myslíš? Je to tak nebo ne s tím? Především si to musíme všichni uvědomit. Musí si to teda uvědomit česká politická reprezentace, že v Evropě se něco odehrává. Že sice na první pohled to vypadá, že to je jenom formální záležitost, jako celá řada těch věcí, které jsem předtím zmiňoval, ono to tak vypadá. Nicméně já bych nepodceňoval to, že ti, kteří to připravují, mají na to podepsání této smlouvy, která vypadá jako opravdu bilaterální věc, záležitost Německa a Francie, že to má tak miniaturní význam nebo malý význam pro tu Evropu. Mělo by nás to motivovat k tomu, abychom my zvýšili svoji aktivitu ve vztahu k tomu, o čem jsem tady hovořil, o té provázanosti na ostatní státy. Já si vzpomínám, když se diskutoval vstup do Evropské unie a jedním z těch diskutérů nebo lidí, kteří k tomu měli co říct, byl Miloš Zeman a ten vždycky říkal, zás, hlavně se nevažme zase k tomu, že budeme těm velkým dělat poklonkovat a dělat jim nějaké prostě křoví jenom. My především v té Evropě musíme spolupracovat se státy, které jsou charakterově podobné nám, to znamená 10, 15, 20 milionů státy, které mají stejnou kulturní, historickou a ekonomickou tradici. Já tady vidím opravdu ten prostor pro zlepšení vztahu. Musí nás to nabudit k tomu. Musí to nabudit občany, až budou volit své zástupce do národních parlamentů, až budou volit své zástupce do Evropského parlamentu, aby hledali východiska v těch, kteří reálně hovoří o evropské politice, reálně. Nikoli eurohujersky, nikoli euroskepticky. Znovu opakuji, naším národním zájmem je býti v Evropě. Ale ne v Evropě za každou cenu a ne v Evropě, která prostě by poškozovala národní zájmy českých občanů. A to si myslím, že je definovatelné. Je to definovatelné v oblasti zemědělství, potravinářství, strojního průmyslu. Celé řady věcí. Prostě musíme si uvědomit, že ta Evropa je velmi důležitým celkem a to, co se v ní odehrává, na to musíme umět reagovat. A jestliže vzniká Franko-Německo, my musíme zvětšit svoje úsilí o provázanosti na tu V4, o spolupráci s těmi Rakušáky. Víte, my jsme tady už zažili spoustu, v zásadě v té Evropě jsme všechno už jednou prožili. Všechno jsme prožili, všechno. Prožili jsme doktrinu omezené suverenity. Tu nám dal Brežněv. Brežněv vytvořil komplex socialistických zemí, RVHP a doktrinu omezené suverenity. Dneska, tuším, Soros dneska definoval, a určitě z jiného pohledu než celá řada z vás, nebo já, určitě, že se Evropská unie může rozpadnout jako Sovětský svaz, že její politbyro, to znamená ta Evropská komise, se chová velmi podobně tomu Sovětskému svazu. On to nedefinoval proto, abychom si uvědomili ty naše národní zájmy. On je právě ten Evropan, který to definoval proto, aby prostě se udržela ta Evropa jako taková. Ona to definovala i Le Penová. On to říkal Václav Klaus starší, pan prezident to říkal. Že ta Evropa má velmi podobné problémy, jako je měl ve svého času ten Sovětský svaz, který integroval ty země k sobě. Provázanost ekonomiky musí být výhodná pro ty státy. Nesmí být to doktrinální záležitost. Musí být pro tu Českou republiku výhodná. My jsme si tady přeci řekli, v mnoha větách to, že celá řada těch takzvaných výhod ve skutečnosti žádnými výhodami nejsou. Je to potřeba změnit a propracovat. Já si myslím, že bychom na to měli reagovat, na ten vznik toho spolku mezi Německem a Francií, uvědomit si to a postupovat politickými kroky k tomu, aby nás to co nejméně ohrozilo, ale to nás také posílí. Co nás nezabije, to nás posílí. To platí i té politice, i v tom životě, to si musíme uvědomit, ale mně se zdá, že některé politiky to nechává naprosto klidnými a nechtějí si to uvědomit. A to si myslím, že to, co je z toho může vyburcovat, je vždycky volby. Volby do Evropy a volby do národních parlamentů, takže když si to vezmeme, v rukou to budete mít vy, občané této země. A to je strašně důležité a to si myslím, že je i ta výhoda. A v Evropa je demokratický systém. Já si myslím, že z takových systémů pro ně za nic neodchází. To, co se teď děje kolem Brexitu, no
ta provázanost těch ekonomik je velmi tak významná, že to je velký problém. A pro nás je to i politický problém. Británie byla jedna ze zemí, která výrazně forzírovala národní parlament. Británie a Dánové, tuším, že jsou to, kteří jsou vedlení velmi podobní. Pro nás je to o oslabení se, kdo... Irčani, jo, Irové. Takže já si myslím, že hraje to vždycky svou roli, i ten Brexit má svoji roli a samozřejmě, že to nechce ta Evropa. Já si myslím, že trestá, netrestá, no rozhodně netleskají. Rozhodně to neusnadňují. Británie nikdy nebyla i v těch smlouvách, které měla s Evropskou unii, klasickou kontinentální evropskou zemí. Nikdy. Ve svých politických. Ale i celodějně, když se podíváme, ona vždycky hrála určitou imperiální svoji politiku a tu teď bude hrát ještě více. Bude se snažit dělat dohody a bude muset dělat dohody s ostatními. Ať je to Rusko, ať je to Amerika, ať je to Evropa jako taková. Takže já si myslím, že nic není tak zoufalého, jak to tak vypadá. Já si myslím, že opravdu v jednom ten Soros má pravdu. Oni ti pánové z té Evropské komise vypadají opravdu jak to politbyro. Když ten pán je někdy střízlivý, tak asi myslím si, že to bude chytrý člověk, ale když je neustále opilej a my ho každou chvíli vidíme. A samozřejmě to byl ten otec těch daňových rájů. On se tím nikdy netajil, že jo? Tak ten šéf té Evropské komise, to je velmi komická figurka a zrovna mi to ten pád toho Sovětského svazu připomíná. Ale věřím, že to tak neskončí a nebude. Děkuji, Jaroslave. Máš pravdu, George Soros říkali pravdu. Vážení posluchači, máte exkluzivní možnost zúčastnit se dnešní debaty formou SMS. A sice můžete psát na telefonní číslo 731 720 756 pomocí SMS se zúčastníte této debaty. Čekáme na vaše reakce. Děkuji. Stahující se, já to musím nějak spojit, stahující se k tomu, co je veřejným statkem, to znamená voda, nerostné bohatství, ale samozřejmě veřejným statkem nebo veřejným zájmu minimálně je i půda, zemědělská půda. Tyto všechny, tato všechna aktiva, řekl bych, která vstupují do života každého z nás. Součástí toho tématu je i to, do čeho jsme vstoupili. My jsme měli sem tu čest s vaším kolegou Okamurou to rozbejčit, rozhlase tady na mikrofon přítomných kolegů ze Svobodného rádia. Těsně před koncem, vzpomenete si, volební období minulé poslanecké sněmovny, jsme si dokázali vynutit svolání zvláštní ještě schůze ke kauze litium. Opravdu řečeno, já nevím, jak to hodnotí sál, jak to hodnotí posluchači, ale kolem toho litia tehdy padla velmi silná slova, já jsem na to byl velmi hrdý, že se nám to podařilo. A tak se mi nějak zdá, že to téma nějak tak jakoby, jo, nevím. Velmi široká, gentlemani, čas utíká, asi poprosím ne dlouhé vystoupení. Máte dojem, že, já to možná vyhrotím tak, že ve vztahu k těmto statkům veřejným či zájmu nenastal čas, aby česká politická scéna dokázala sformulovat to, čemu se tak hezky dneska říká red lines, jaksi červené čáry. Všem nejenom jaksi buzeraci ze strany Evropské unie, ale jiným, řekl bych, cizím hráčům, kteří očividně jaksi profitují, abyste o tom hovořili. A náš úkol například v případě té vody je to tragédie. Sformulovat nějakou ucelenější politiku v tomto směru, která by velmi pomohla nejenom občanům jako spotřebitelům, ale pomohla by i českému biznisu. A český biznis je trestán cenami některých vstupů, které procházejí nudy a tak dále. To téma je velmi košaté. Tady je popsáno také v mnoha slovech. Poprosím možná zase od vás, pane kolego. Pan kolega Volný z SPD. No děkuji, ale potřeboval bych to trošičku asi tak nějak... Můžeme bránit svůj veřejný zájem a své veřejné statky lépe, než tak činíme. Například tím, že by česká politická scéna dospěla k nějakému kolektivnímu sformulování o něch red lines, přes které nebudeme nikoho pouštět, tak jak se nám to děje, ke škodě této země. To by bylo naprosto ideální, ale potřebovali jsme k tomu, aby jsme se my v tom národním parlamentu zhodli a přestali politikařit a prosazovat nějaké skryté zájmy, kdo ví koho a kdo ví proč.
Protože třeba například ta kauza litium je zajímavá v tom, že je do ní namočená ODS, ČSSD i ANO. No, takže ve své podstatě tady se dělo něco dlouhodobě, o čem jsme věděli, že to může dopadnout ne úplně, úplně ideálně pro Českou republiku, a podělili se na tom tři politické strany, dokud to nějakým způsobem nerozvířili nějaké alternativní servery a dokud se o tom nezačalo prostě veřejně hovořit v tom smyslu, že ve své podstatě možná tady opravdu někdo udělal nějakou chybu, díky které dnes už to litium není naše, přestože parlament prostě přijal nějaké své usnesení, protože my to opravdu v současné době podle mě nikdo tak úplně netušíme. Ty informace jsou rozporuplné, ta australská firma zřejmě považuje to litium na Cínovci za své, mezinárodně s tím zřejmě obchoduje, může se připravit na další arbitráž, můžeme se dostat do podobné situace, v jaké jsme teďka třeba ze společnosti Huawei, která ve své podstatě opravdu může ve finále vysoudit u mezinárodní arbitráže na nás, kdo ví jakou sumu, jenom protože dejme tomu nějaký státní úřad objektivně nebo neobjektivně vydal nějaké stanovisko. To jsou tak složité mezinárodně právě. Vážení posluchači, vztahy, že odhadovat nějakou takovou, můžete psát SMS na telefonní číslo 731 720 756. Je to Studio Beta. Je ten zážitek, který já mám z toho, jak jsem cestoval. Já jsem 2 roky žil v Anglii, 3 roky na Novém Zélandu a prostě ti lidé po celém světě už globálně spoustu problémů vyřešili. My tady ve své podstatě pořád se snažíme najít nějaké řešení, které bychom chtěli vyrobit jakoby na zelené louce, přestože možná existují modely, o kterých třeba tady mluvil pan kolega europoslanec, které by se daly prostě u nás jenom implementovat, protože fungují někde v nějaké jiné zemi s podobnou prostě, s podobnou historií nebo s podobnou strukturou průmyslu nebo s podobnou ekonomikou. Takže já bych se poučil někde venku a chránil bych české národní zájmy a zájmy občanů podle vzoru, který už někde v zahraničí funguje a který prostě pracuje ve prospěch občanů té dané země. A co se týká vody a těchto věcí, o kterých tady dneska všichni tak krásně plamenně mluvíme, je katastrofa, že k tomu došlo. Bohužel to už nikdo jen tak neodčiní. Teďka se všichni předháníme v tom, jakým způsobem tu vodu dostat zpět do rukou obcí, dostat zpět do rukou občanů. Já doufám, že to nebude jenom proto, aby jsme ji dostali zpět do rukou občanů, aby za další 2-3 volební období někdo ji opět začal velice, velice aktivně privatizovat. Protože to je taky, dejme tomu, nějaký takový uzavřený koloběh toho, kdy se střídají levopravé vlády a různé ideologické směry. Takže pokud by se podařilo prosadit tu deprivatizaci nebo reprivatizaci vody zpět do rukou obcí a do rukou občanů, tak by možná bylo taky dobré zamyslet se nad tím, že by to byl nějakým způsobem proces nevratný minimálně po nějaké zákonem stanovené období. Protože opravdu bych se nerad dožil toho, že za dalších 10-12 let budeme tu vodu opět privatizovat. Děkuji. Jaromír, jak to vidíš ty? No, protože jsem v poslanecké sněmovně 6 let byl, tak vím, že nejzajímavější zákon, který velmi těžko se mění, je ústavní zákon. Jestliže bychom zakotvili ústavním zákonem, že není možné privatizovat vodu, zdroje vody, pak by se to velmi obtížně dávalo zpátky. A ta atmosféra dneska ve společnosti, a myslím, že i v obou komorách parlamentu, je taková, že by se to mohlo prosadit. Tak to je první věc. Druhá věc, ta kauza litium souvisí s tím, že my jsme vlastně přijali nejrůznější mezinárodní úmluvy, aniž bychom se dívali na to, jestli to potenciálně nemůže ohrozit naše národní zájmy. My máme hornický zákon, my máme další zákony, které jsou nějakým způsobem konstruovány a které ale jenom standardním způsobem chrání zájmy země, a my bychom chtěli, aby je chránili daleko více. Já jsem neviděl zatím žádnou iniciativu, kromě deklarace sněmovny, která by tyhle zákony měnila. Samozřejmě to není jednoduché, je to složité, je třeba si na to sednout, vzít si s geologickou službou, vzít si s dalšími kvalifikovanými lidmi, co tomu říkají mezinárodní úmluvy, protože tím jsme vázáni. A v rámci těch mezinárodních úmluv samozřejmě můžeme, a to jste říkal správně,
když se inspirujeme tím, co dělají Rakušáci, jak to mají ošetřeno Němci, jakým způsobem je to v dalších státech, tak můžeme najít daleko lepší ošetření našeho národního zájmu, tak aby skutečně to bylo pro české subjekty, aby se tady zpracovávaly ty suroviny, aby tady z toho nevznikaly haldy nejrůznějších odpadů. Když v minulosti, vemte si, že v Jáchymově se těžilo nejdřív cínovec, potom stříbro a to, co tam byl ten největší odpad, smolinec, nesl smůlu, tak jsem mu říkal smolinec, jako smůla, tak v tom se potom našly ty nejcennější látky. Z toho potom se našly rádium a já nevím co všechno. Čili někdy ty odpady můžou být velice zajímavé. Ale máme možnost na národní úrovni tyhle ty věci regulovat. A zatím o těch voleb k ničemu takovému nedošlo. Třetí věc, půda. Půda je velice cenná záležitost. Když se podíváte po deštích, tak ty sprašové půdy tady z širšího okolí, z Podřipska, tak je najdete v příkopech, najdete je na silnicích a to jsou obrovské tuny půdy, které jsou ročně odnášeny z našich polí. Ale to je naše národní záležitost. Jakým způsobem se může nebo nemůže na polích hospodařit. A teď se tvoří zemědělská politika na další období. My jsme to několikrát probírali, mě to zajímá, protože jsem tak polovenkován. A tak tam je jednoznačné, že by náš národní zájem měl být takový, aby specifické dotace byly co největší. OECD umožňuje až 25%. Jdeme do toho. Aby nebyly limitované ty dotace na jeden zemědělec. A jestliže budou limitované, tak co nejvyšší hodnotě. Protože ta tendence v celé Evropské unii je, že se podniky združují, ať už že se nakupuje půda nebo pronajímá půda do větších celků, anebo že se z toho dělají družstva. Prosím vás, družstvo je prosté slovo v České republice. Obrovská vinařská družstva jsou v celé Francii, obrovská družstva jsou v celém Španělsku, Mondragon to je prostě prosulé. To prosím nezaložili komunisti. To založil katolický kněz v Baskicku. A družstva jsou i v dalších státech celé Evropské unie. To znamená, to združování do těch větších celků je naprosto logické, protože pak můžu mít odborné pracovníky, pak můžu mít techniku, která je specializovaná a pro nás, pro Čechy, je důležité, abychom skutečně vyboxovali co nejlepší podmínky. A ta ochrana půdy s tím souvisí. Zemědělcům, když jim vybojujeme dobré podmínky, aby mohli být konkurenceschopní, tak můžeme po nich taky něco chtít. A nebudeme se setkávat s tím, že 2 koruny kilo cibule se sem doveze z Polska jenom proto, že prostě mají úplně jiné podmínky, že když si budete koupit sýr, tady si zkuste v Roudnici nebo ve Štětí koupit sýr a najdete tam sýry z Německa, z Polska a někde vzadu tlačí několik málo kousků sýra z České republiky. A tragické doslova je, že až z východních Čech se vyplatí mlékárně v Drážďanech si svážet mlíko. Jak je to možné? Teď mají stejné podmínky mít jako my. No zřejmě nemají. Takže tady je vidět, jak je důležité, abychom bojovali jak na národní úrovni, tak na té úrovni Evropské unie. No a kdo tam bude bojovat? Ti poslanci, které si zvolíte. Já vám nechci napovídat. Já ano, přátelé, volte Jaromíra Kohlíčka v květnu. Pane kolego Bžochu, máte slovo. Tak já začnu taky postupně, začneme tím lítiem. Je to lítium, samozřejmě podcenili naše vlády. Já si nemyslím teda, že bychom lítium podcenili nějak my, protože my jsme v té vládě 5. rokem a já si myslím, že tohleto není věc, která by trvala 5 let, ale dlouho dávno předtím. A já bych to možná přiřadil do té roviny té divy, tady pokoutně prostě ty firmy dělaly svoje místa, ale to jsou dávné doby, si myslím. Co se týče lítia samotného, tak podle našeho hornického zákona, tak samozřejmě právo na tu těžbu má bohužel ten, kdo má právo průzkumu jako první. A to je momentálně firma Geomet, která právě patří do těch australských fondů. Česká republika sice vypověděla to memorandum, nicméně těch smluvních vztahů, které se kolem Cínovce točí, je samozřejmě více. Na těžbu má licenci Cínovecká deponie zároveň, která má... Ano. A druhá věc kolem toho lítia, proč se dneska nic neudálo, tak je ta, že vlastně ta technologie, kterou by se mělo to lítium těžit u nás, nikde ve světě ještě nefunguje.
to samozřejmě dává taky nějaké potíže tomu. Ale říkám, je to samozřejmě podceněné jako ostatní věci. Co se týče vody, tak voda je samozřejmě velký průšvih. Jarda už to tady zmiňoval, my prostě v Ústeckém kraji platíme 99 korun za kubík, což je prostě šílená částka, nic se nám od velie nevrací, ještě nejlépe, když si to všechno opravíme sami. A to prostě, to, že nám ta voda zmizela z rukou, je prostě špatně, protože to samozřejmě, to je, co jiné by tady pro ty občany mělo být, než aspoň ta voda. A to je špatně. To naši kolegové v poslanecké sněmovně před několika lety velmi podcenili a tenhle biznis se opravdu nepovedl. Co se týče toho, říkal Jaromír Kolíček, ohledně toho zemědělského podního fondu, tak to je opět naše vina, tady na naší lokální úrovni. Je to vina samozřejmě obcí, je to vina krajů, je to vina státu. My jsme nejvíce té půdy ztratili mezi roky 2007 a 2013, než se dělali novely zákonů. Ano, samozřejmě, teď je to tak, že tady na tom stojí fabriky, které se stavily, jak se říká, na zelené. Už to u nás bylo na zelené louce doslova. A opět v tím byly biznesy, kterým zajen těžko rozumět. Samozřejmě to pak má stát k čemu ostatnímu. My dneska máme problém se suchem, máme problém zadržovat vodu v půdě. No a proč ty problémy máme? Protože ta půda prostě mizí. Mizí ta půda, která by tu vodu byla schopná zadržet. Jediné, co se s tím dá dělat, tam to tady říkal kolega Kolíček, je, že my na té naší úrovni musíme dělat nové zákony pro to, aby nebylo tak jednoduché ty půdy z toho zemědělského fondu předat dál do soukromých vlastnictví, aby se tam mohlo kdekoliv stavět. Já třeba vím, že i na těch obcích my dneska bojujeme s územním plánováním, i ty obce se rozšiřují, i přestože mají ve svých katastrech půdní fondy, na které bych se stavět neměl. Já to samozřejmě chápu, tak jako rozhodu se nějakým způsobem potřebujeme, a nicméně tohle by se určitě za mě omezit mělo. Děkuji. Přátelé, máme 28 minut, jak jsem pochopil, do konce. Bude diskuze, já do tím tě nechci omezovat vysloveně, ale poprosím tě o svížný takový produkt. Tady vlastně už všechno bylo řečeno. Já si myslím, že já se hodně tady shoduju teďko s tím, co říkal Jarda Bžoch. Ta situace není tak jednoduchá. Samozřejmě dá se o ní velmi dramaticky mluvit, o věcech kolem lithia, dá se dramaticky mluvit o tom, jak je to s náma, jak jsme teďko na tom blbě ve vztahu k vlastnictví té vodě. Jedna věc byla, že selhaly zákonodárné sbory v minulosti, kdy měly věci zakotvit do českého národního práva, že to nelze prodat. Selhali komunální politici, kteří prodali své podíly v těchto společnostech. Tohle je ta daň, kterou platíme za těch 30 let. My jsme si to neuvědomili. My jsme si to nechtěli uvědomit, že to, co u nás probíhá, není něco, co je proces úsměvů a že nám někdo... My jsme do jisté míry opravdu si sedli na některým lidem a některým myšlenkám na lopatu a na té lopatě dneska sedíme. No, jak to můžeme řešit, když dneska ta voda, ty věci patří někomu jinému? Velmi složitě. My to můžeme navrhnout, že to odkoupíme. My to velmi krvavě zaplatíme. Velmi krvavě bychom zaplatili, kdybychom vykoupili zpátky to, co jsme prodali. Samozřejmě s tím ty, co to udělali, počítají. Nejdřív nás teda pěkně oberou o ty peníze, že my musíme platit. Každý člověk musí si kupovat a platit tu vodu. Nicméně, kdybychom to chtěli opravdu vykoupit, my si asi nemůžeme dovolit to, co udělal Hugo Chávez ve Venezuele, že okvotoval ty zahraniční společnosti, nechal si okvotovat na burzách a násilně to vykoupil. To tady nikdo nikdy dělat nebude. My to ani nechci, aby jsme to dělali. To je prostě něco, co si nemůžeme dovolit. My to můžeme jedině vykoupit za velmi tvrdé a krvavé prachy nás všech. A potom teda musí být zákon, který řekne, už nikdy se to nedá prodat, zůstane to majetkem občanů České republiky, zůstane to teda v našem státu, to k té vodě. Co se týká lithia, a to tady proběhla ta diskuze, já si myslím, že nic tady nevymyslíme. Já, když jsem slyšel ty jména těch lidí, kteří se pohybovali historicky 15 let zpátky u těch průzkumů a u těch postupných, tak samozřejmě tam zaznívají a je vidět, že to bylo zase připravované dlouhodobě, takový postupná privatizace toho bohatství, co proběhlo v 90. letech cuknutím za provázek a
spadlo to ze stolu a všechno to najednou zmizlo, tak tady už se to teďko připravovalo sofistikovaně a jsem rád, že se na to přišlo. Nicméně nebylo to postavený tak, že by zítra tady si někdo koupil to lithium a začal ho těžit a orval nás. Nicméně proběhlo to jako politická akce, my jsme si to tady odehráli, sociální demokracie to stálo nohy, protože my jsme u toho v této chvíli formou ministra průmyslu byli. Myslím si, že to bylo trošku krvavá daň za to, co probíhalo 15 let zpátky, ale už se stalo. Teď si to uvědomujeme. Myslím si, že na nás, na všech tady a těch budoucích bude o tom, aby ta věc nedopadla jako ta voda, abychom zase tady nebrečeli za 10 let, že prostě to doběhlo opravdu do toho finále. Takže k tomu není co říct. Já si myslím, že všechno podstatné bylo řečeno. Děkuju moc. Přátelé, rozumím tomu dobře, že teď dostane slovo sál, je to tak? Ty budeš, Petře, posouvat mikrofon, nebo jak? Tak jo, tak vezmi, já budu půjčovat tady kolegu. Tak, kdo se hlásí první, prosím? Tak jo, prosím vás o stručnost a budeme to střídat, jeden dotaz ze sálu a jeden dotaz z rádia. Tak. Já budu stručný, využiju vás pět, že jste tady všech pět, dávám otázku, na kterou mi stačí říct jenom jedno, dvě slova, či to bude rychlý. Kdo je podle vás, podle vašeho názoru, největší terorista na světě, který to zlo všechno tady dělá? Vy se usmíváte, když to máte, ale trošku se podrete v hlavě, tak ono všechno souvisí se svým. Česká politika s evropská světovou, takže ono to možná ani tolik smíchu není. Já si s tou udělám potom můj úsudek. To je všechno. Tak, jsou to prachy. Žádná, nic jiného to není. Je to o prachách a o moci. Každý chce mít svoji moc. Každý velký stát chce prosadit čím víc své moci a on je financovaný těma silnýma skupinama. Vy chcete slyšet konkrétní státy? Mohli bychom začít od Saudské Arábie a skončit ve Spojených státech a jít přes Moskvu. Chcete to vyjmenovat všechno? On každý má svůj stát, svůj pohled na celou tuhle věc. Jsou to prachy z mýho pohledu. No, tak to se vám nebude líbit ani moje odpověď. To takhle nelze říct. Každý stát, Jarda to říkal, každý stát má prostě něco. Pro každého ten daný stát, ať už je to Čína, nebo Amerika, nebo Rusko, nebo Evropa, nebo Anglie, tak pro každého má něco jiného, co se mu nelíbí. Nelze to říct, kdo to tvoří. Ale souhlasím s tím, že to jsou samozřejmě peníze a moc. Ten, který má největší bojské výdaje, tak to je také největší terorista. Jistě víte, který to stát je. Já souhlasím. Tak super. Statistika je neúprostná, jak co do počtu mrtvých, tak co do počtu vyhnaných ze svých domovů, tak co do nákladů a tak dále. Jsou to Spojené státy. Jo. Tak pánové, já než, jestli dovolíte, a přítomní taky, tak než bych položil první dotaz, který nám přišel do rádia, tak bych se rád vyjádřil k lithiu. Byl jsem to já, který to úplně první rozjel v České republice. 2 roky předtím, než to bylo to. Bylo to na Svobodném rádiu. Takže jednu minutu mi dovolte. Lithium se začalo firmou Geomet zkoumat v roce 1996. Geomet byla česká firma, která dostala samozřejmě jako průzkumní firma předkupní právo těžby. Pak se napojila avorsářská firma European Metals. Ta v současné době je vlastníkem firmy Geomet. A proto je velice důležitý memorandum, který bylo podepsáno panem ministrem Havlíčkem, který byl vystřídal pana ministra Mládka, tento odmítal podepsat toto memorandum. Já jsem s panem bývalým ministrem hovořil. Bylo to, pane Bžochu, už za vaší vlády, vy jste tam nebyl, ale bylo to za vaší vlády, protože jste tam měli ministry. A memorandum, které bylo podepsáno, tak je závazné stejně asi tak, jako je závazný globální pakt o uprchlících. Ne, že to není závazné. Tam je 7 bodů v tom memorandum, kde se Česká republika zavazuje, že bude uznávat práva předtěživní práva firmy Geomet a firma Geomet je nyní vlastněná těmi Australany. Ty už na to vydávají emisi. Řeknu to, co se nebude líbit, ale pokud se Česká republika bude snažit nějakým způsobem získat víc jak 13% smluvních z těžby a jedná se až o 2 biliony korun,
tak budeme mít platit velmi, velmi vysoké arbitrážní poplatky. Je to přesně ten způsob, kvůli kterému nyní je ta veliká krize ve Venezuele. Protože litium, ta firma, australská firma, prodá samozřejmě dvěm, třem dceřinkám za minimum ceny a ve smlouvě je napsáno 13% z prodejní ceny. A jestliže oni prodají za 20% původní ceny své dceřince, tak z toho dostane český stát pakatel. Almužnu. Dceřinka to potom prodá pětinásobně zdráh. Je to celé podvod. A podvod dlouhodobě připravovaný, podvod připravovaný už od roku 1996 a dávám za vinu vládě pana Sobotky a pana Babiše, že připustili vůbec bez veřejné diskuze a bez diskuze ve sněmovně podepsat ono referendum. Já se omlouvám, že jsem o tom hovořil. Memorandum. Dobře, děkujeme znovu ze sálu. To byl dotaz jakoby z rádia. Teď bude. Dobře. Dobrý večer. Dotaz na pana Jardu Foldinu. Od bývalého dlouhodobého voliče sociální demokracie. Jak se cítíte v kolektivu? Vy, celkem slušný chlap, v kolektivu Aspen Hamáčků, Pocheu a těch dalších protinárodních loutek Petříčků. Jak ještě dlouho na to budete mít žaludek? Myslíte si snad, že ta strana dá, že se ta strana dá zachránit a nebyl byste, pane Foldino, mnohem užitečnější pro tuto zemi mimo tuto strukturu? Ptá se Petr Dětkas. Já děkuju za jednoduchou otázku. Dobře se na to odpovídá. Hlejte, já jsem do té sociální demokracie vlezl v roce 89, takže jsem tam 30 let. A samozřejmě celá ta parta prošla vždycky nějakým vývojem a už jsme podobné věci, jako zažíváme dneska, ty diskuze vnitřní zažívali. V roce 93, tuším, to bylo v Hradci, byl sjezd, kdy tehdejší předseda, nebo měl se měnit předseda, byla tam celá řada kandidátů a jeden kandidát, který byl v úvozovkách jakoby Niemand. Ten Niemand se byl Miloš Zeman a byla tam takový takzvaný rakovnický proud. To byly, něco bych přirovnal k těm liberálům dneska, těm mladým sociálním demokratům, idealistům. Kolega Petříček určitě ví, o čem mluvím. Kolega Poche taky asi už bude znát ty vztahy uvnitř. No a tam se rozhodovalo o tom, jak půjde ta sociální demokracie v tom 93. A vylez tam ten člověk, tak tehdy byl ještě mladý, vylez nahoru a řekl, já vás přivedu do Strakovky hlavním vchodem. A kuponová privatizace byla největší zlodějna v České republice od Bílé hory a vyhrál to. No tak já nejsem tak naivní, že by ten sjezd se odehrál tak jednoduše, že tam někdo vyleze a vyhraje to. Je to mnohem složitější v této chvíli, počkáme si na ten, my všichni a já taky si musím počkat na ten sjezd. A samozřejmě já někdy rezonuju svými názory, jsem takovým exotem v těch věcech a oni mě taky tak jakoby berou, trošku to zesměšňujou, nicméně to směšný na konci nejsou ty procenta, když se na ně podíváme, že sociální demokracie osciluje na hraně volitelnosti, tak já si myslím, to je ten výsledek toho liberálního voliče, který ho pořád hledáme, toho městského voliče. Já jsem úplně, to mě zvedá ze židle, jako to mi zvedá tlak, žádný městský volič a liberální volič není. Ten si opanovala topka Piráti a já se s nima nepotřebuju dělit o ty 4-5% ty diskuzí, kdy tady diskutujeme o zásadních tématech této společnosti, o transsexualitě, homosexualitě a všem možném. Existuje to, já to nepopírám, to existuje, nemám proti tomu vůbec nic, ale jsou tady daleko větší problémy, které je potřeba řešit a to jsou důchodová reforma a tomu se musí přistupovat prostě čelem. A někdy ty střety budou velký. Já prosazuju tu politiku těch velkých střetů a jak se cítím normálně. Prostě buď mi sociální demokracie, buď v ní budu mít opodstatnění a delegáti na sjezdu si vyberou takovou sociální demokracii, která nebude jenom 5% nebo 6%, ale bude se postupně vracet na to výsluní těch více procent. A nebo prostě, víte, člověk v 58 nekončí v životě, ani v politice. Já budu pořád
říkat to, co říkám. A říkám to hodně dlouho, protože už si toho všimli i ty lidi. Já jim za to děkuju, prostě jsem vděčný tomu voliči, že který mi říká, jeho Foldyna se nezměnil, já se měnit nebudu. Zůstanu tím Foldynou, který je tady teď. Díky. Tak, no, pochopili jsme, že nechceš, aby byla sociální demokracie 4%. Tak, dotaz publika, přátelé. Tak. Je někdo? Teď ne? Máš dotaz? No, ale dobře, tak rádio, tam bylo druhý. Já tady mám další otázku pro všechny účastněné diskutující. Pánové, velmi krátce, jestli byste mohli odpovědět na otázku, co podle vás přinese návštěva pana Petříčka a Babiše v USA. Děkuju, Kamil. Co přinese návštěva pana Babiše a pana Petříčka ve Spojených státech? No, přinese to, že dostanou instrukce, jak se mají chovat, o kterých nám vůbec nic neřeknou, a tady nám vysvětlí, že se stalo něco úplně jiného. Protože nechci do žádného velkého stranického konfliktu, kvůli tomu jsme se tady nesešli, ale já obecně tvrdím sám za sebe, že politika pana premiéra je jiná doma a zcela opačná v zahraničí, a že pan premiér otevřeně svým voličům tady doma lže a pana Petříčka jako poskoka pana Pocheho si úmyslně vydržuje ve vládě, protože on potom vždycky může ukázat na toho zlého Petříčka, že to je prostě jeho chyba, že to udělal on, že on za to vůbec nemůže. Bohužel v českých lůzích a hájích tato taktika funguje a takovou poslední ukázkou pro mě je osoba lídrině kandidátky ANO do Europarlamentu, která v průběhu hlasování o potrestání Maďarska hlasovala pro zahání tohoto procesu, byla označena ve své podstatě za zrádkyni, dneska opět je kandidátkou číslo 1 do Evropského parlamentu, takže za mě osobně pan Poche a pan Petříček dostanou nějaké instrukce, podle kterých se budou řídit a o kterých nám vůbec nic neřeknou. Děkuji, že to mám hnedka z první takhle. A co to přenese? Tak přenese to to stejné, co nám přináší všechny ostatní návštěvy našich státníků v jiných zemích, ať už je to Čína, Rusko, anebo právě Amerika. Je to samozřejmě nějaká mezinárodní diplomacie, která má své podstatní. A ať si to přiznáme nebo ne, tak Amerika je samozřejmě jedna z velmocí. Je to náš partner. Samozřejmě po tom, co pomáhli nám vlastně vytvořit první republiku. Nejde prostě se na to omezit. Já teda nemám tady té konspirační teorie, pro mě, co tady řekl pan kolega Volný. Co se týče, že bychom si my jako ANO nebo pan premiér, že by měl jinou politiku venku a jinou doma, tak to si nemyslím. Často komentuju zahraniční dění u nás a nemyslím si, že by to byl rozdíl. A co se týče, že bychom si my nebo pan premiér vydržovali pana ministra Petříčka, aby jsme na něj všechno mohli svalovat, tak to je nesmysl. My máme podepsanou koaliční smlouvu s ČSSD, několikrát to zaznělo, a pana Petříčka, nebo ministra zahraničí, které spadá po ČSSD, si musí vyřešit sami. To my zasahovat nemůžeme. A rozhodně pan Petříček není ten, kvůli komu by měla prostě padnout vláda u nás a měli bychom jít znova k urnám. To rozhodně není. No, já řeknu obecně, mě se na to ptali novináři před tím, než jsem šel sem, jak hodnotím pozvání pana premiéra do Spojených států. Já jsem odpověděl, že je to ohodnocení partnerských vztahů České republiky a Spojených států. Já si myslím, že to je velké ocenění vztahu České republiky a Spojených států. Stejně tak, jako když vás pozve další premiér Číny nebo prezident Číny, nebo vás pozvou do Ruska, tak prostě jet do Spojených států na pozvání, když tam premiér České republiky jede, je to ohodnocení kladných vztahů USA. A já si myslím, že to není přeci běžná země. Můžeme na ně mít kritický názor a já si neberu vůbec servítky. Teďko přijede 11. paní Albrightová podepisovat svoji knihu Fašismus. Tak já už jsem jednou přišel říct do očí, co si o ní myslím. To málem omdlela. Ječela tam neskutečným způsobem. Já se chci jí zeptat, jaký myslí fašismus. Jestli myslí to porušování mezinárodních smluv, když se bombardují suverénní státy, jako byla Jugoslávie, Irák, a když umírají tisíce dětí hlady v Iráku, když se jim vyhlásí sankce,
tak to je politika třeba paní Albrightové a na to se jí půjdu určitě 11. zeptat osobně. Ona už jednou takhle ječela, že přijela potom hlídka policie zasahovat, ale bohužel z toho nic nebylo, protože jsme na ní podali trestní oznámení, když nám říkala, že jsme odporní Srbové, ona se ani neudržela a nebyla ani slušná a policie to ohodnotila tak, že nedošlo k naplnění skutkové podstaty, hanobení národa a tak dále, rasy, takže to bylo takové vtipné, čili já si vážím toho, že český premiér jede do Spojených států a je normální, že s ním jede ministr zahraničních věcí, nechci to nějakým způsobem konspiračně rozebírat, je to podsta pro český stát. Děkuji, já si myslím, že pan ministr Petříček má dobré školy, dobrou instruktáž, ale potřebuje doinstruovat. To má pan kolega Volný pravdu. Samozřejmě je hezké, že nás trpaslíčky zvou do velkých států. Já bych si toho považoval, protože my jsme opravdu nepatrný bod uprostřed Evropy a už ve východní Anglii těžko nás hledali lidé, s kterými jsem se bavil na mapě. Vy jste přijeli z Douvru? To jste z Francie, ne? On říkal, ne. No, tak jste z Belgie. Ani z Belgie nejsme. No, tak to musíte být Němci. No ani Němci nejsme. Tak jste z Ruska. No tam už přece nic jiného není. Takže to je, prosím, za velkou 30-kilometrovou vzdáleností od Francie stav znalostí. A když jsem byl v jižní Francii, tak nás hledali na mapě Jugoslávie. Takže jako já si nedělám iluze, že my jsme nějaký významný partner, ale je to hezké, že velké státy pozvou takového trpaslíčka. Já si myslím, že tady kolegové zapomněli zmínit jednu důležitou věc. Jistě se pan premiér zajde podívat do českého domu, který je opraven, a jistě se setká s příslušníky naší české komunity. To budou velice pěkná setkání, ta budou pozitivní, tam těžko můžeme říct něco negativního. Ty pozitivní věci tedy tím bych asi vyčerpal. Děkuji. Pavlo, téměř, že já budu velmi lakonický. Velký německý sociolog Max Weber má takový pojem ideální typ. Já myslím, že pan Petříček je ideální typ, pokud je o jaksi možnosti z té velmocí nadálkový ovladač jaksi řídit některé procesy v české zahraniční politice a nejenom jí. To je poznámka číslo jedna. A takto byl oceněn jaksi velmi brzkým pozváním do Spojených států, na které by jiní čekali velmi dlouho. A ta druhá poznámka vůbec není namířena proti panu Andreji Babišovi, je dobře, že tam pojede, to myslím upřímně. Nicméně i Bílá hůl se vyzná v tom, že když Hynek Moníček, velmi zdatný diplomat, pracuje kolik, asi 3 roky už nebo jak dlouho pracuje na tom, že by se Miloš Zeman dostal do Bílého domu, ale daří se to, tak tohle je, ne, znovu to chci zdůraznit, ne, jako útok proti panu Babišovi. Ale je to takový jako ještě kopanec do kotníku, tak hele, ty si počkej a jo, jako mezi tím tady přijmeme premiéra, tak to pochopí každý. A po třetí říkám, to není proti panu Babišovi, to je prostě hra proti Miloši Zemanovi, který si troufl projevit určité kroky, byť ten poslední kolem Venezuely byl velmi nepovedený. Tak máme, kolik ještě máme? 5 minut? Můžeme to trochu protáhnout. Prosím. Pokud mají posluchači a diváci teda tady v sále. Já bych jenom k panu Kohlíčkovi o tom, že nám nevěděli, jestli dovolíte moji poznámku zase velice kratičkou. Víte, v roce 1990 byla Česká republika na 6. místě na světě, co se týče vzdělanosti. Když se v roce 1991 konala anketa, já jsem si jako novinář zúčastnil, a ptali jsme se na různé části světa, tak naši středoškolský studenti uspěli z 89%. Když se tentýž průzkum dělal ve Spojených státech, které byly v té době všeobecném úrovni vzdělanosti asi na 40. místě, tak uspěli v otázce, teď prosím si tu jednu jedinou otázku, řekněte mi jednu zemi, kde se neplatí dolarem a čím. Nevěděli. 0 odpovědí. Takže to je na otázku, proč ten západní svět, kde se úmyslně snižuje vzdělávání, protože blbci se lepší ovládají, tak proč nevidí, kde je Česká republika? Když se dneska zeptáme u nás v České republice nějakého středoškoláka, kde leží Jutech, tak to taky nebude vědět. Bohužel
To je dnešní svět. A teď to nevím. Pánové, otázka pro vás, pro všechny. Nejdřív tady pan posluchač říká, že jediný skutečný vlastenec je pan Luboš Volný. Tady v tom se seznámení. A další otázka pro vás, pro všechny. Pánové, dobrý večer. Jak vidíte, ozbrojovací směrnici Evropské unie. Ptá se Radek z Horky. Tak já budu zase stručně, ve své podstatě bych se opakoval. To je přesně ten druh legislativy, který nám vnucuje Evropská unie, která není Evropa, a to je přesně to, čeho bychom se měli zbavit. Doufám, že se toho zbavíme alespoň částečně v těchto volbách do Evropského parlamentu, protože toto je přesně jedna z těch oblastí našeho života, o kterých by si měl každý národní stát rozhodovat suverénně, absolutně sám. Možná tady podrážím některé své kolegy a ještě pokud možno pomocí metody, nějaké metody přímé demokracie, protože bychom to měli být my všichni v této zemi, kteří se rozhodnou o některých poměrně zásadních věcech. A třeba právo být ozbrojen, právo se bránit. Já si to dovedu představit, že v případě nějakého dobře zorganizovaného referenda, dobře položené otázky, bychom si velice jednoznačně a jasně odpověděli, nejlépe pokud možno na ústavní úrovni, to znamená, že bychom se tady zakotvili vlastní národní legislativu, kterou by nám jen tak někdo nemohl odebrat. Obávám se ovšem, že právě teďka jsme v takové situaci, že se nám to prostě nemůže povést. Když jsem v roce 2004 přišel do parlamentu, ačkoliv nejsem myslivec, tak mě oslovil Český myslivecký svaz a říkal, prosím tě, mohl by si chodit do skupin Lov a rybolov, protože my máme dojem, že hrozí to, že budou zakázány střelné zbraně. A dost radikálním způsobem, protože když má někdo střelnou zbraň, tak je to potenciální vrah. Prosím vás, chlapi, který se cítíte jako chlapi, jestliže máte zařízení, tak jste potenciální znásilňovači a možná i delikventi. Tak to je úplně stejná logika. Nejhorší zbraň, která se ve všech zemích Evropské unie vyskytuje, je automobil. Proč nezakážeme používání automobilů? Takže já jsem tam chodil pečlivě. Bylo zajímavé, když jsme se bavili na téma potlačování šedé americké veverky v severních italských kantonech. A tuto směrnici jsem přinesl našemu mysliveckému svazu, tak jásali, říkali, to je ono, to jsme přesně chtěli od té Evropské unie. A teď vážně, já jsem tambor 42. pěšího pluku hraběte Erbacha z Chlumce. 18 let si hraju na vojáčky. A může se stát, že na základě této směrnice budeme při rekonstrukci bitvy u Chlumce běhat s klackama a volat puf, puf, nádhera. A sportovní střelci budou házet šipkama. Možná i ty šipky jednou budou zakázané. Já to schválně přeháním, ale všichni poslanci v Evropském parlamentu z České republiky byli zásadně proti. Nebylo nám to mnoho platné, protože svíčkový baby, který nikdy neviděli dokonce ani prak jako zbraň, tak nás přehlasovali. A bylo na naší vládě, aby se snažila nějakým širším konsenzem tohleto nebezpečí odstranit. Ani to se nepovedlo. Takže tady je vidět, že ne vždycky je to velká sláva, to, co se přijme v Evropském parlamentu. Děkuju. Tak tady se dá souhlasit, tak ta směrnice byla samozřejmě nešťastná, jak se říká, jak je to přísloví, že cesta do pekla je dlážděna dobrými úmysly nebo něco podobného, tak samozřejmě ta směrnice vznikla na bázi teroristických útoků, které se u nás dějí, ale to, jakým způsobem byla připravena, byl totální nesmysl. Díky těm našim poslancům v Evropském parlamentu se to podařilo aspoň zmírnit, ale nesmysl to byl. Ale co si budeme povídat, ty nesmysly nenavrhuje jenom Evropská unie. My si občas vystačíme v tom našem parlamentu s hovadinama, které tam schvalujeme, takže on to zase není tak černobílé. Směrnice Evropské unie o zbraních je brutální blbost. Já jsem proti tomu hlasoval, podepsal jsem také petici, která se tady běží. Podívejte se, samozřejmě týká se to těch nových držitelů zbrojních průkazů, těch nových nákupek na zbraně, kdy vám omezují prostě druh té zbraně, omezují počet, že to je do 10 nábojů a tak dále. Všichni ti šílenci, co to v té Evropě navrhli, si řeší svůj komplex. Oni pozvali do Evropy teroristy, oni
pozvali, nesou odpovědnost za to. Ani jeden terorista nezabíjel lidi se zbrojním průkazem. Všechno to byly zbraně, které byly ilegálně držené, takže oni si leští nějaký svůj komplex na dobře pro... Náš zbrojní zákon je jeden z nejlepších na světě. Jeden z nejlepších na světě. A tady je absolutní výjimkou, že by držitel zbrojního průkazu se dopouštěl trestné činnosti. Výjimkou. Existuje, ale je to opravdu výjimka. Takže je to nesmysl a potvrzuje ty neomarxistické teorie, které se sem prostě dají, že ti pánové v té Evropské komisi a v tom Evropském parlamentu se nechají ovlivnit věcmi těch, kteří si myslí, že oni vědí všechno. Oni jsou ty elity. A tomu je potřeba se vzepřít. Ano, toto je jeden ze řázných příkladů absolutní blbosti, která k nám z Evropské unie přichází a my se k tomu musíme nějakým způsobem postavit. My to můžeme zmírnit. Bohužel, díky té Lisabonské smlouvě, nemůžeme to zastavit. Já si dovolím jednu poznámku. Jarda to trošičku pomotal. Všechny legislativní předlohy navrhuje Evropskému parlamentu Evropská komise. Čili my to můžeme zamítnout, potvrdit nebo změnit. Takže jsme to aspoň změkčili. Jo, takže aby jsme si udělali jasno, tohle to není iniciativa z Evropského parlamentu, to je iniciativa z Evropské komise. Blbosti, ty největší blbosti totiž dělají ti patentovaní úředníci. Tak přátelé z publika, tak máte někdo dotaz? A tady vzadu. Mám jeden krátký dotaz na vás, na všechny. Co říkáte tomu, že BIS nás bude učit, naše děti ve škole, co se mají učit, naše dějiny, že jsou špatný, že jsou proruský a že jsme všechny ty dějiny do posud jsou platný podle toho, jak nám Rusové řídili. Děkuji za odpověď. Tentokrát začnu s radostí, protože jako člen školského výboru parlamentu mám pro vás radostnou novinu, že tento pokusný balónek byl včas zachycen a zlikvidován, takže nic podobného se dít nebude. Bylo nám dokonce vysvětleno, že to nikdy nikdo ani neplánoval, že to nikdy nikdo ani dělat nechtěl, že to ve své podstatě byla jedna jediná nešťastná věta v nějaké zprávě. Já osobně to vnímám tak, že člověk musí být, jak bylo řečeno v Adéle, která ještě nevečeřela, pořád ve střehu nebo furt ve střehu, protože takové pokusné balonky se vypouštějí dnes a denně. Tento za mě osobně byl zachycen a byl zlikvidován, takže ne, Bezpečnostní informační služba nebude určovat, jestli naše dějiny jsou sovětizované nebo rusofikizované, a ať je to už proto, že jsme ten zkušební balonek opravdu nikdy neměli v úmyslu, je ve své podstatě v současné době jedno, protože to se opravdu dít nebude. Nicméně, já bych opravdu byl furt ve střehu. Já se domnívám, že je strašně důležité, abychom našim dětem a vnoučatům ty dějiny předávali. Proto chodím s radostí do škol, dělám tam besedy. Máme teď z té výročí likvidace první republiky. Ten pahýl, co z ní zbyl, byl likvidován 15. března. V poslední době jsem měl 4 besedy na různých školách na tuhleto téma 100 let republiky. Zdůraznil jsem tam to, v čem jsme byli naprosto unikátní. Tady se mluvilo o tom, že jsme měli vynikající vzdělanost. My ji měli už od doby Lucemburku. V době, kdy papežský nuncius prohlásil, že poslední ženská mezi husity má lepší znalost Bible než kardinál ve Vatikánu, tak jistý Cesarini potom ztratil klobouk, když utíkal od Domažlic. A my jsme taky měli krále, zvoleného krále, druhého středoevropského zvoleného krále, který první řekl, že se mají mírově řešit všechny spory. Tohle to je krásný spor, to je krásná ukázka toho, jak máme vynikající tajné služby. Pan prezident jistě měl velkou radost, protože on se dobře trefil. Já s ním třeba někdy nesouhlasím, ta Venezuela, to se mu nepovedlo, to byl blábol, a kdyby si přečetl ústavu té země, tak by to jistě neřekl. Mám krásný rozbor, je to v docela hezké španělštině napsáno, já mu to rád přednesu. Já na to ani nedokážu odpovědět, protože já jsem, nejsem ani členem toho výboru, tu zprávu jsem zachytil jenom v médiích, já na to můžu dát svůj názor, že žádná informační bezpečnostní služba by se určitě neměla vmíchávat do věcí, do kterých nic není.
ale dovolím si nakonec poznámku, že já na rozdíl od Jaromíra Kohlíčka si myslím, že naše bezpečnostní služba funguje dobře. Já musím říct, že jsem se o tu věc zajímal a samozřejmě nebylo to obsahem té zprávy jako takové, byla to jedna z poznámek, kterou tam vepsal nějaký horlivec na té bezpečnostní službě, takže já bych tady chtěl říct, že ta bezpečnostní služba svým způsobem pracuje tak, jak pracovat má a nebylo tam explicitně v titulu textu, že by tam byly tyto poznámky, bylo to poznámka nějakého horlivce, já si myslím, že bezpečnostní služba si sama trhala vlasy, když na to přišlo, takže já bych to tak nedramatizoval. Samozřejmě, že nemůžeme dojít do stavu, kdy nějaké ideologické záležitosti budou vštěpovány naší mládeži formou toho, že to bude rozhodovat nějaká složka, státní složka represivního aparátu. To nebylo ani teďko. Byla to lapsus, byla to poznámka nějakého horlivce k zprávě bezpečnostní služby, která tam byla uvedena, z toho se tohle narodilo. Tak to bych chtěl říct na vysvětlenou. Já nechci hodnotit důstojníky těchto služeb. Ukázalo se, že zřejmě opravdu nějaký horlivec, nicméně do těch textů se to i dostalo, ale rozhodující asi něco jiného. Je pravdou, že dějiny se stávají arénou mimořádně těžkotonážní demagogie, to si přiznejme. A například tato informace, která proběhla, vyprovokovala na internetu a sociálních sítích celou řadu příspěvků, které dokládaly, že se dějí šílené věci po školách, jako i po školách. Jo. Někdo tam vyprávěl příběh, že nějaká paní učitelka říkala, že jako u toho Stalingradu, že se teda jako dopustili chyby ty Němci a že jako, jenom, že kdyby se nedopustili ty chyby, že by to jako bylo OK, jo, a tak dále. Asi se dějou i takové věci. Já jsem velmi rád, že to nejsme jenom my na levici, kdo s tím vedeme spor. Jsem velmi rád, že i takový Václav Klaus senior vstupuje do těchto debat často velmi, velmi razantně a kvalifikovaně. A možná tady malou reklamní poznámku. My s Jaromírem jsme účastníky aktivními takového volného seskupení lidí velmi doširoka, jak co do profesí, tak co do politického kréda. A pomáháme obnovovat památníky a pomníky lidem, kteří položili život za svobodu této země. Jezdíme po akcích po světě, kde se nějak připomínají významná jubilea boje proti fašismu. A budeme vstupovat ještě víc teď právě, kdy bude se připomínat 80. výročí okupace Československa. I ty otázky, které se obrací někdy vzhůru nohama, že kdo k tomu má vztah, jaký my jsme měli v mládí, já nevím co, k situaci před první světovou válkou, tak se stává poměrně snadno obětí demagogie. A Lenka Procházková, známá to spisovatelka, veřejná aktivistka, na to má velmi hezký pojem. Ti lidé se pak stávají duchovními bezdomovci. A to si myslím, že pro budoucnost této země bylo velmi obtížné. Přátelé, je 8 hodin 10 minut, čili 20 hodin 10 minut. Ještě jednu otázku. Pardon, ano? Velice stručnou na všechny. Pánové, dobrý večer. Jak podle vás dopadnou žluté vesty? Ptá se paní Hana z Ostravy. A jenom připomínka, dalších asi 20 SMSek už hod neprobereme. Já jsem na toto téma vlastně odpovídal, myslím, naposledy na Svobodném rádiu. Je to velice složité, protože to, co možná začalo jako opravdu rebelie a hnutí ze zdola, se stalo teďka zřejmě opravdu centrem mocenských bojů. Žluté vesty se snažili zneužít ke svým cílům levicoví extremisté, žluté vesty se snaží ke svým cílům zneužít dneska už zřejmě kde kdo. Takže to hnutí bohužel už bylo někam uneseno a je velice těžké dneska zjistit, jestli ten člověk, který na sobě má žlutou vestu, je organický protestující, jestli to je policejní provokatér, nebo jestli to je nějaký člen Antify nebo podobného uskupení. Jsou tady signály o tom, že ve své podstatě se chtějí, možná, že už to je potvrzeno, zúčastnit eurovoleb jako organizovaná politická síla. A tady já se třeba bojím toho, že budou prostě opravdu uneseni těmi, kteří chtějí těm eurorealistům, těm vlasteneckým silám ubrat nějaké ty hlasy a že ti, kteří je organizují, nemusí mít úplně čisté
čisté cíle. Je to velice složité, byla to lidová revoluce ze spodu, která se vyvinula do něčeho, čemu já teďka osobně bohužel nerozumím. Věřím tomu, že absolutní většina těch lidí, kteří tam chodí jednoznačně vyjádřit svůj názor, ale ty zprávy, já to sleduju na Russia Today, sleduju to na CNN, sleduju to na našich sdělovacích prostředcích, já opravdu už teďka nemám ucelenou představu o tom, co se v té Francii děje, bohužel. Tak já jsem ve Francii byl naposledy před týdnem a mám tam spoustu přátel, takže žluté vesty vznikly tím, že vláda deklarovala, že výrazně zvýší daň z lehkého topného oleje. A ve Francii přes 6 milionů domácností topí lehkým topným olejem. Takže protože to bylo tak šikovně uděláno v uvozovkách, že to bylo na začátku topné sezony, tak ty lidi se naštvali. A žluté vesty, to jsou zástupci těch, kteří mají neplnohodnotné zaměstnání. Tam nebyli prakticky vůbec ze začátku první 3 měsíce odboráři. Teprve na začátku února se přidali odboráři z těch 4 odborových svazů, které jsou ve Francii, ať už je to CGT, CFDT, Force Ouvrier. Prostě teď se to slilo do takového sociálního hnutí, ale ten první požadavek byl, my nechceme, aby byl dražší lehký topný olej, protože nám to neznemožní, aby jsme mohli topit. Tak z tuhle toho vláda nakonec cukla, ale pak se vyskytl celý takový komplex požadavků. Začínalo to u politických požadavků, jako je stažení francouzských vojsk z různých zahraničních misí, počínaje Gabunem přes Mali až nevím kam. Chceme naše vojáky domů. Pokračovalo to tím, že by se měli zvednout minimální mzdy. Pokračovalo tím, že ve veřejných službách by mělo být více zaměstnaných lidí, aby se kvalitně poskytovali od školy přes školky, přes další zařízení. A opravdu to nabralo takový hodně sociální punc a proto se k tomu také přidali ti odboráři. A v současné době hlavním motem je, my nechceme tohoto prezidenta, který nikdy nepracoval a který vždycky se zabýval přehazováním peněz vidlemi. Ano? To, když se potom bavíte s těmi Francouzi, říkají, to je hlavní moto. Jestli se z toho vyvine něco dalšího, jestli z toho bude něco jako ve Španělsku Ciudadanos nebo Podemos, to je druhá otázka, ale nemají mnoho času, protože uzávěrka k volbám do Evropského parlamentu je v březnu, takže to by se museli velice rychle začít snažit dávat dohromady kandidátku. Francie má pro volby do Evropského parlamentu 8 obvodů, zatímco Německo má 1 obvod, Česká republika taky 1 obvod, čili není to tak jednoduché sestavit ty kandidátky, aby vůbec mohli kandidovat. A základ, prosím, ty signály tam zatím nejsou. Ano, ty signály tam zatím nejsou, ale může se to stát, ještě stále je tam 1 měsíc k dispozici. Už to tady bylo řečeno, to hnutí žlutý ve vzniklo právě kvůli tomu zdanění a to, co se to přerodilo dnes, je úplně co jiného. Když bych vzal to, proč vznikly, tak to svým způsobem docílili. To, že se to dnes změnilo a je to retorika jenom vůči prezidentovi, viděli jsme z těch záběrů, nebo viděli jsme i z těch médií, že se na to samozřejmě nabalilo spoustu jiných organizací a spoustu lidí, kteří šli dělat jenom nepořádek do ulic. Je to zmatený dneska, víme samozřejmě, že mají největší výtky vůči prezidentu Macronovi, nicméně já to sám za sebe, a je to jenom můj osobní názor, v tom dnes už nevidím až, nechci říkat smysl, ale prostě prezident Macron byl zvolen prezidentem, máme svobodné volby, je to stejný, jako kdyby u nás se dneska začalo formovat hnutí, který by svolal jeden kolega poslanec z TOP 09 a začal by chtít odvolávat prezidenta Zemana, protože mu nevoní, jako chtějí odvolávat prezidenta Babiše. A je to, nemáme to samozřejmě, my nemáme tu historii takovou, jako má Francie, tam je to národním sportem prostě stávku, a když se vám něco nelíbí, tak to prostě je. A myslím si, že to podráží tu legitimitu těch voleb. Pokud se jim prostě prezident Macron nelíbí, nelíbí se mu jeho hnutí, tak mají počkat do voleb. Tam jim to mají spočítat, poslat je k šípku všechny a mají vyhráno. Tak já jsem si vzal do parlamentu žlutou vestu, abych dal najevo své sympatie k tomu, že francouzští občané se prostě postavili svým elitám. A oni se postavili, protože Macron je představitelem Rothschildovských peněz ve Francii a to je prostě věc, která ty Francouze irituje, že se k občanům Francie postavil zády a řešil problémy celého světa.
na úkor těch občanů té Francie. A když chcete něco zlikvidovat, no tak tam infiltrujte dovnitř extremistické postoje, začněte rozbíjet výlohy, začnete dělat hákový kříže. Dneska to, co jsem viděl dneska v dnešním tisku, že na židovských hřbitovech se objevují hákové kříže, to je něco hrozného. To je něco, co nemůže žádný slušný člověk s tím souhlasit. Antisemitismus jako forma politického protestu je prostě nepřípustná záležitost. Je to něco, s čím bychom se neměli ztotožňovat. Ale v té Francii to teďko běží. Tam to teď je na pořadu dne, je to v hlavních zprávách. Takže já si myslím, že ta spoura Francouzů proti elitám byla naprosto na místě a je nutné, aby si oni vypořádali své věci. Ale brutalita francouzské policie, když se na to podíváte, ono je to včera nebo předevčírem, teďko bylo výročí toho Majdanu. Tady ty zastánci těch lidských práv, co tam jezdili radit lidem na Ukrajinu, jak se tam má ten Majdan dotáhnout do konce, tak v té chvíli dneska vůbec nemluví o tom, že prostě francouzský hlasič leží v komatu, že ho policajt střelil do kebule gumovým projektilem, že tam je holka s vybitým okem, že prostě způsob potlačování těch demonstrací je naprosto mimo evropskou mísu. Mimo evropskou mísu. Tady už neslyšíme teďko demonstrace na protest proti brutalitě francouzské policie. A samozřejmě, že se tam objevují excesy vypalování, spalování aut. Ale kvůli těch aut a vypálených obchodů udělali ti imigranti, kteří byli nespokojeni s tím, že někde museli stát. A jak zasahovala francouzská policie proti těmto nefrancouzským občanům? Jako proti svým občanům? Z jejich daní řežou vlastní lidi, jako koně. Tak prostě je potřeba to likvidovat. Tak se tam infiltruje skupina debilů, který rozbíjejí, kradou a vytvářejí nějaký negativní postoje francouzské společnosti. Tomu já rozumím. To je přeci běžná praxe. To se těchto společnostech a na celém světě dělá. Dělali to jak ty na východě, tak ty na západě. Akorát si to někdy předhazujeme v novinách a blbneme s tím lidem hlavu. Ale prvopočátek postavení se francouzských občanů proti zvrhlostem, který na ně ty elity vymysleli, to znamená zdražování. Každý Francouz musí dojíždět do práce stovky a desítky kilometrů týdně, měsíčně. Je to stojí strašní peníze. Úroveň životní úroveň ve Francii není něco, co bychom si mohli představit, že to je nějaký přepich. A prostě to do těch rodinných rozpočtů zasáhlo a lidi se vzepřeli. A já si myslím, že to je návod. Jestliže se někdo začne chovat v rozporu se svými volebními sliby a s postoji, tak ta společnost má dát najevo, co si o tom myslí. A samozřejmě cesta vede k volbám, ale bylo tady řada revolucí, kterým tleskáme a pískáme, jak to je dobrý. Takže, jestli se ve Francii pokusí o revoluci proti Macronovi, je to jejich věc. Je to věc Francouzů. Tak, vážení přátelé, mám tady poslední dotaz. Moderátor, zase se bude vyjadřovat. V ruské diplomacii se prezidentu Macronovi říká Mikron, mně se to líbí docela. Jinak bych podepsal to, co tu říkal Jaroslav Foldyna. Ano, srovnejte si razanci policejních zásahů proti imigrantům a proti vlastním lidem. To je nebe a dudy. A já si myslím, že dvě věci, to se nás týká, Jardo, nás dvou taky jako velké varování, podle mého soudu, samozřejmě Jaromíra. Víš, to začalo, je to protest prekarizované práce, jak to bylo naznačeno, a tam stačila, v těch rodinných rozpočtech to nejsou stovky euro, ta cena, jo, to je relativně, pořád drobná relativně částka. Ale tam, kdo si spočítal, mnozí publicisté, že ty rozpočty rodiny jsou tak napnuté, že tam pak stačí 20-30 euro měsíčně a už je oheň na střeše. A poslední poznámka, a to mě děsí trošku, ono to vypuklo a jsou tam policejní provokatéři a další věci, to nevidí jenom hlupák, ale to hnutí nepotřebuje tradiční politické strany, tedy naše levicové strany. V podstatě nepotřebuje. A to si myslím, Jardo, že tak a to si myslím, že je pro nás veliká výstraha o tom, jak se rozpojuje sociální protest a tradiční politická levice. To vše. Tak, vážení, máme tady poslední dotaz publika. Tak, pane místostarosto, je to vaše. Děkuji, dobrý den. Já bych se chtěl zeptat našich čtyřech panelistů. Vy jste se tady dneska na jedné věci v podstatě všichni vzácně shodli. A to je v tom, že vztahu k Evropské unii bychom se měli snažit především my sami tady doma.
A já bych se chtěl zeptat vás, panelistů, čemu vy byste se sami osobně chtěli věnovat, aby ta situace, tak jak jsme ji tady různě popisovali, z vašeho pohledu vedla k lepšímu. Tak děkuju. Než naši panelisté odpoví, tak pak bude ještě zpívat Lucka na závěr a bude to veliký. A domů. Díky. Tak pojďte. Tak já to mám poměrně jednoduché. My bychom chtěli prosadit zákon o obecném referendu. Chtěli bychom sebrat dostatečný počet podpisů na referendum o Chexitu. Zeptat se národa, jestli chce nebo nechce vystoupit z Evropské unie. A tím bychom vyslali podle mě velice jasný signál k tomu, že buď to chceme přímo vystoupit, anebo že jsou zapotřebí zásadní změny. Já kandiduji proto, že si myslím, že projekt Evropské unie se nám poněkud vymknul z rukou, když jsme vstupovali v roce 2004 a bylo referendum. Měli jsme zásadní výhrady a říkali jsme ano, převažují pozitiva. Ale jak Maastrichtská smlouva, tak později Lisabonská smlouva to prostě převedla někam úplně jinam. A je třeba tenhle ten projekt začít socializovat, protože sociální věci, sociální záležitosti jsou národní, stejně jako zdravotnictví, ale to všechno ostatní je mezinárodní. Takže vy dostanete stejnou cenu, nebo možná ještě menší cenu za potraviny v Německu, ale ten důchodce, který dělá na stejném místě jako český důchodce, tak má podstatně větší důchod. Já bych strašně rád viděl, aby jsme měli minimální mzdu tak vysokou jako v hroutícím se Řecku. Abychom dostihli Portugalsko, které se dívá v HDP hluboce na naše záda. A to je věc, kterou musíme prosazovat společně. Češi, Slováci, Poláci, Maďaři, ale i ti Portugalci, protože i ti Portugalci chtějí, aby se měli líp. A chtěli bychom, aby za stejnou práci byla stejná odměna nejen na stejném místě, jak to říká Jean-Claude Juncker, ale všude, protože je to jedna Evropská unie, máme jedny ceny energií, máme jedny standardy vzdělávání, plus minus, a máme buď kvalifikované nebo nekvalifikované lidi. A naši kvalifikovaní lidi si zaslouží, aby byli stejně dobře placeni, jako když odejdou pracovat do Německa. A za to, že budou tady, tak by neměli být penalizováni. Tak to je můj plán. Já budu stručnější. Tím naším cílem by mělo být hájit ty naše zájmy jako českého státu, ale samozřejmě hájit ty zájmy té Evropské unie, protože neznamená, že to, co si myslí Francouzi a Němci, že je dobré pro celou Evropskou unii. My na to musíme samozřejmě myslet jako celek, protože dneska už jsme v Evropské unii a když nemůžeme mluvit my a oni, my musíme mluvit o tom jako o Evropské unii jako celku. A my se musíme snažit tu Evropskou unii reformovat, tak jak už tady bylo řečeno na začátku. Pokud se stane, že bych byl zvolen do Evropského parlamentu já osobně, tak se chci věnovat dále migraci, protože není možné, aby nám někdo určoval, kdo a za jakých podmínek se bude chodit. Já si myslím, že to řekl Jarda velmi dobře. Já teda nekandiduju do Evropského parlamentu, to běžuchlo teda. Ale já si myslím, že každý český politik musí především hájit zájmy těch občanů, kteří ho zvolili. Potom je tam ta Evropská unie. To znamená, moje zásadní heslo je Evropská unie, ano, ale vy jste na prvním místě. Ten občan, který mě volí, to je to, co mě nutí k tomu, abych dělal v politice kroky, které prostě člověk musí dělat. Hájit zájmy svých občanů v rámci té Evropy, to si myslím, že je docela srozumitelné. Škoda, že kolegové, když jsem jim tohle heslo nabízel v sociální demokracii, tak mě jeden z kolegů říkal, no to je takový jako populistický. No přátelé, co je populistický na tom, že musíte dělat věci svých voličů. Na tom není nic populistického. Já si myslím, že to je tak správný, to je součást demokracie. To je smysl politiky jako takové. Tady o populismu se začíná mluvit o tom něco, že to je hrozné, strašné. Lhaní je strašný. Lhaní. Lhaní lidem je strašný. Já si myslím, že to je věc, ale populismus je součást prostě demokracie. My musíme zastupovat zájmy svých občanů. Nemůžu zastupovat zájmy Syřanů, Afgánců, Angličanů nebo lidí z Bruselu. Já zastupuji v první řadě zájmy občanů České republiky a z druhé jsem samozřejmě součástí, jsem partnerem té Evropy a musím se tak chovat. Prostě my jsme součástí Evropské unie. Čili když někdo mluví, Evropská unie, to jsme i my. A že se v ní občas chováme jako banda idiotů, to je prostě pravda. A já to říkám velmi natvrdo, protože nemůžete se, ta
to poklonkování, ono já jsem teď jednomu českému politikovi trošičku chtěl připomenout, ono je rozdíl mezi tomu jet se někomu poklonit a je rozdíl mezi tím se klanět. Já se nikdy nebudu klanět před žádnou politickou silou a před ničím, ale jsem ochoten se uklonit před důstojnou věcí, která si úklon zaslouží. A to si myslím, že je slušnost. A to je moje politický krédo. Já jsem tady pro lidi, kteří mě volí. Bleskově, ty jsi to nakous, Jardo, no. Kolaborací s cizí zájmem proti vlastní zemi se dá dělat docela solidní kariéra dneska, to si jako přiznejme. Někteří nám to předvádějí teda v extrovní poloze. Já myslím, že cílem nás všech, to se možná shodneme, je vytvořit jakousi efektivní frontu, která zlomí prostě tohleto všechno a prosadí národním zájem. Za druhé, a vy jste to mnozí říkali, ano, spousta věcí je řešitelná pouze na národní úrovni a žádná Evropská unie za nás nevyřeší. A my potřebujeme zásadně obnovit ekonomickou suverenitu této země, aby se stala znovu samostatným hráčem na světových trzích, inkasovala vysokou přidanou hodnotu a tak dále. A já, možná se mnou nebudete souhlasit, ale obávám se, že takové komplexy, které toho v dnešních podmínkách znovu dosáhnou, Československo už takové bylo, kdysi a pak před válkou i po válce, bez aktivní, velmi aktivní, abych řekl bych, grinderské úlohy státu už nejsou reálné. Já bych si velmi přál, abychom dokázali jít touto cestou. Tak přátelé, já vám moc krát děkuji. Dnešními hosty naší debaty byly Foldina, pan Čozán, pan Políček KSČM, pan Volník SPD, Vážení Ameriko sluchači, dnešní beseda ve Štětí skončila. Jak jste mohli slyšet, zúčastnili se jí pan Josef Skála, pan Foldina, Lubomír Volný, pan Bžoch a také Vladimír Kapal svými příspěvky. Takže se s vámi loučíme ze Štětí. Doufám, že se vám debata líbila. A v příští debatě, která bude určitě také zajímavá, vás opět přivítáme ze Štětí. Já se, jak říkám, loučím, volám Martina. Martine, ano, slyšíme se? Takže já bych samozřejmě také poděkoval za debatu, která byla taková ostrá. Takže já si myslím, že to skutečně lidi zaujalo. To jsem ráda. Já zároveň všem děkuji, že posílali SMSky. Bohužel na všechny se nedostalo. Bylo to, jak jste sami slyšeli, nabitý, protože těch 5 účastníků, kteří tam seděli, tak se vystřídali právě v odpovědích, čím se ty odpovědi samozřejmě prodloužily a zkrátil se nám vysílací čas a tím pádem i možnost, aby se přečetly všechny SMSky a aby na ně účastníci odpověděli. I tak vám mnohokrát děkuji za váš přístup, za to, že jste se stali součástí dnešní debaty a já se s vámi loučím. Vladimír tedy bohužel teď vedle mě není, aby vám řekl ahoj, ale bylo nám s vámi fajn, takže zase někdy příště. Naschledanou. Takže já děkuju moc za vaši práci a my teďka budeme pomalinku končit, takže já se loučím a... Dobře, výborně, mějte se hezky. Končíme rozhovor. Tak a vážení přátelé, protože je vás tady ještě hodně, já bych požádal všechny vás, abyste přispěli na chod Svobodného rádia, hlavně teda třeba posluchači na YouTube, to si myslím, že teda skutečně ti by se mohli polepšit. Takže číslo účtu je na našich stránkách www.svobodne-radio.cz, takže budeme rádi, když posluchači, kteří nás nyní poslouchají na YouTube, přispějí na chod Svobodného rádia. A samozřejmě to platí i pro posluchače na našich streamech, pro posluchače na Facebooku rovněž. Je tady ještě další možnost, kterou bych tady zmínil, jak přispět na chod Svobodného rádia. Stačí, když na našich stránkách, adresu jsem uvedl dříve, ještě jednou teda ji řeknu, www.svobodne-radio.cz. Jsou tam reklamní banery, takže například, když si kliknete na ten
banner, který je v levé části, takový ten podlouhlý, tak když na něj kliknete, tak přispějete malou částkou na chod Svobodného rádia, takže bych vyzval všechny posluchače, aby klikali na tyto banery, jsou tam ještě potom i další, takže takhle můžete rovněž přispět na chod Svobodného rádia, aby bylo možno více dělat těch přenosů, kterých se můžete zúčastnit rovněž třeba formou SMS. Takže tohleto bych rád na závěr zdůraznil, takže budeme rádi, když nás podpoříte platbou na náš účet, případně kliknutím na reklamu na našich stránkách. A já bych vás ještě pozval na bleskové zprávy ze studia zpravodajství, které jsme pro vás připravili, a pak dále na další programy Ivety Richtaříkové. Takže máte se na co těšit, bude i nějaká kultura, to je ode mě vše. A hlavně, vážení přátelé, budeme rádi, když nám zachováte přízeň a když budete příště poslouchat další zajímavé pořady a zajímavé přenosy. Takže to je ode mě vše a přejeme vám hezký večer ze studia Kladno a všem děkujeme za vaši pozornost. Naslyšenou.